Lauder, máte už na mě nachystaný ten česnek a kolíky? Vypadáte, že asi jo, když vás tady je teď tolik a čekáte na to, až tady to... dobrý, funguje dobře. Vítejte, jak pak se dneska máte? Tam, že se máte dneska... jestli ještě chybí. Jakože dneska máme takový trošku upírský hraníčko, tak dneska si tady nechám tenhle ten emotík na sobě a to... No, krev prostě na puse, no, jako kdyby byl vampyr. Jak pak se dneska jinak máte? Po mně se máte dobře, jakož nás dneska tady čeká hra Vampyr. Hra, na kterou jsem ještě nikdy nehrál, takže očekávám, že to bude těžší. No, dobrý. Už jsem se že se něco blíží. Doufám, že všechno pojede v pohodě, protože jsem to ještě netestoval, takže to... Tak doufám, že to nebude sekat jako prase. Nevím, jak dlouhý s tím bude. Doufám, že to bude trošku delší, aspoň bude, jako já nevím. Dneska jsem na to nahypovaný jak ryba, no tak... No, asi ryba není nahypovaná na stream, ale ok. Dneska se pokusím, aby to bylo trošku víc, no, do takového halloweenského stylu, když ono se blíží ten Halloween za těch 20 dní. Takže, jo. OK, budeme se asi do toho vrhnout. Kde pak si vampire? Je tady. Tak. Zapínáme. Prozatím menu vypadá v pohodě. Vážně jsem o tyhle nic nevím, prostě jsem to měl na Epiku a řekl jsem si, že prostě si to dáme, takže... Nespoilerovat mi hlavně příběh, co se tam bude dít, takže jo. Jediný co vím, že to je něco jako Dark Souls, takže mám strach, že to bude zase jako v Metal Gearu, takže... Well, good luck. Takže... Story mode, normal mode, hard mode. Počkej, tak si mám přečíst. Hraj vampira s malou challenge. Střihne ti to důležité momenty a dovolí ti si užívat jenom příběh s malým nebezpečím. Kombat je jednoduchý, není tady žádný dar. Tak to určitě ne, nechci dávat easy. Dejte original Vampyr Experience. A normální Vampyr Experience. Charakterský progres je rychlejší, pokud zabíjíš civilisty. Kombat je trošku složitý podle počtu cizinců, co proti tobě jdou. Hard mod. Hraj více vyzývavějším stylem. Tvoje síla vampíra je mezi cizinci... to nechápu. Nepřátelé jsou velice těžcí zabít a těžcí trefit. Žádný hard mod, neboj, nebudu to dávat. Získáš obrovský experienční body za zabíjení a zabíjení enemáku je snížena v kombatu, ty brďo. Dám si asi normál, nebudu si dávat story mode, protože tam píše, že to nebudou ty scény, které to budou ve hře, takže radši normal mode. Tak jo. Is tied to your actions, the more lives you take, the easier the game will be. OK, takže čím více životů vezmu, tak tím snažší to bude. Dobře. Dobře. Alright. Kontroluji, jestli funguje všechny emoty. Kde pak mám ten svůj? Dobrý. Dreams for the Red Queen under crown of stone. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner.
one prayer for the summoned, called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Dobře. Jaký je život asi upírá? Death. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be Vypadá to, že jede perfektně, takže jsem rád. a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once. Vampyr má češtinu, opakuji, vampyr má češtinu. Nevěděl jsem, že by to mělo češtinu. Right. Ale jako klidně se ještě podívám, pana Uškovskou. Aha, I see. Ale já to mám přes Epic, takže to bude takové... Ne, ofíko. Buď jinak zdrav Lanu, buď zdrav Seraxi a buď zdrav všude. Neměl by být problém. OK. Ale já to tam dávat teď nebudu. Máme tady našeho vampira. Neboli doktora, Brej. No nevypadáš úplně v klidu, kamaráde. Vypadá to, že máš hlad. Jo, ta senzitivita, počkej, já se na něco podívám. Jo, dobré. Gameplay to asi nepotřebujeme. Jo. Alright. Tak si jdeme najít nějakou krev. Někoho asi vidím. Taky mám hlad, no já taky teď. Jinak tady máš ten nový emotík. Seraxi. So thirsty. So thirsty. Já mám pocit, že to je asi někdo z rodiny, já bych asi nedělal nic. Ne! Já mám pocit, že to musel být někdo z rodiny, proč by ho takhle objímal? Nebo někdo, jaký kamarád? Mary! Oh, no. Mary! Hold on. Please, hold on. Oh, God. Oh, no. Mary. Mary.
se to nechci nic říkat, jako tohle už je šokující na začátku a to je zrovna přímo z rodiny. Tyjo, chudák. Vůbec netušil. Ne, naše sestra. Přesně tak. A my jsme ji zabili. Zabil si svoji sestru, jak se cítíš? Jako, OK, jako šílený začátek teďku, jako když... No! Please, a moment, let me explain! Tyjo, chudák. No tak teď budeme utíkat asi. Jako má naštěstí energii, tak jako... These patrols are after me. No! No! Don't shoot! This is a nightmare. Co to je za běhání, ježišmarja? A stamina. No! Please, stop! I mean you no harm. What's going on? Ne! Musel alespoň dobře chutnat. Ty si jílec, si Rexej. What's all this about? Nejprve ty odhalím ty Počkat, cože? Now, I can defend myself. Jo, dobrý. Ne. Who are you? Stay back! Sorry, but you left me no choice. Přesně tak. Jo, ale stamina, takže dobrý. Jo, neseká se to? Who are you? Odhalit? Stupid beast! Odhalit? Počkat, co odhalit? Ečky mi zařídíky mi dodge, OK. Nevypiješ mu krev? OK, tak ne. Stupid beast! No, please, stop! That's what you do, leeches. Počkej, ten co útočí na dálku, první. Who are you? Pojď. What do you want? Utíkejme, odhalit. Odhalit tak jako, že odhalím tvoji slabinu a to že ty máš rád hodně očíčka. Anime. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech! Please, listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's... I'll do the rest of the job. Just leave me. To nebože. Nemůžeme být na slunci. Other damage, sensitive elements like fire will deal additional damage that reduce your maximum health. Cože? To jsem tím musel už skoro vyzradit. Ty ale, ty brďo, takže vždycky když budu hořet na sluníčku. I need to find somewhere to hide. Let me go! OK. Oh, oheň! I need to find shelter. Rychle. A ne jenom anime oči. Is anybody there? Máš rád i vampíry, že? Co sajou krev? Tak rychle to zablokuj. Co na ta ne? Place seems abandoned. You don't say. Jestli to zkontrolujem. To je nad tím, že to mám na full grafiku, tak ty vousy nevypadají moc detailně. Brother, what have you done? Mary! Mary! Mary, I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them.
Počkej, to je jako jeho barák, nebo co? Chodivo. Ale to chození je takové trošku nedetailní, není detailní takový. Když to je až moc citlivý. Ježiště, co to je? Vypadá jak divný tělo. Ale strašně divný. Tak jsem to úplně nemyslel, mám rád i IRL očí. Oh, I see. Takže ty máš rád hodně styl očí, jo? Tak to jo. Jo, čas, kdy mě hodili. Asi tě kousl upír, no to nemůžeš, čo to ne. Kousl tě upír a teďko je z tebe upír, no prostě. Watch hodinky. Budeme prohledávat dál, teda. To opatrně na slunce, prosím tě. Fire and sun. Ježišmarja, ale tyjo, teď by se ta čeština hodila na tohle, no. Leeches do not fear to the sun or fire, and they burst into flames or ashes when they are caught under the rays of daylight. But it hurts them good, really good. I have personally chained in Vampyr to see what happens when the sun rises. Skin blackened. Je to otázka pár minut. The unholy bones move and beasts try to escape all day long. The end. And I tried the same fire. The bloody leech never came back. Fire is our weapon of choice, brothers. To burn the beast is the best way to kill it. Good. Don't know your enemies by Carl and... Jasně, prostě... Moje nevýhoda je prostě, že nesmí být na slunci, no. To je klasika vampíru, ale nic se mi neděje, tak jako OK. Shilling, to jsou asi peníze. Proto si ji nenašel. Počkat, co? Proto si ji nenašel? Co nenašel? Co myslíš, jako nenašel? Jakože slabinu Seraxe je? Aha. Počkej, what do you mean, Lanolu? What do you mean? Já jsem teďka úplně clueless. Ale úplně. Jo, tady jsou peníze. Jo. A další mrtvola. Oni to mají přes tu jejich apku. Jakože... Počkej, what do you mean? Přes jakou... Přes jakou apku? What do you mean? Já jsem teď úplně clueless. Já vůbec nevím teď, o čem mluvíš, Lanolu, já jsem úplně clueless teď. Revolver. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now! There's time. I can save him. That's the enemy coming! The orders are to evacuate the hospital! Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. Lokalizace net mají apku na překlady, která ti to stáhne a rovnou i nainstaluje. No, it never got easy. Počkej, ty myslíš jako apku, co jakoby ti můžu... Ježišmá, tak to radši ani instalovat nebudu. Ježiš, to je zase dlouhý. Krvavý deník. A kdy to je Streamlab? Já streamuju přes streamem OBS, normálně. Streamuju furt. Proč se ptáte? Já Streamlabs používám furt. No, podívejme se na to. No ty perě, no, byl si kousnutý, no.
To jo, ale od kdy tu píše? Jo, já jsem totiž tady přidal botovi, aby vždycky upozorňoval na to, že... A ještě jim to nejde na Epic, tak to je k ničemu. Já jsem totiž přidal botovi, aby vždycky za každých 10 a 15 minut napsal, že pokud nejsi třeba člen jako Discord skupiny, nebo že jestli si chce užívat víc emotama nebo být na Discordu, tak no, prostě třeba můžu si stanout emoty a pak to, no. A pak, nebo třeba se připojit na Discord. Já jsem na tom třeba makal tak 2 dny, než se mi to podařilo nějak upravit, akorát ještě nevím, jestli to je úplně dokonalé, jako. Funguje to vždycky, když se objeví 2 diváci, no. Nebo je spíš jako, že když jsou v chatu 2 diváci, to funguje. Akorát, že já nejsem v tom dobrý do nastavování, takže... je to pro mě takový trošku složitý. Tady nemůžu. Slunce je teď moc velké. Jdu se podívat, jestli nemám instalačku v PC a jestli to funguje. Ne, hej, ne, budem si hezky užívat v angličtině, ať si nezaviruju počítač. Pro případ. To asi jediný, co můžeme udělat, tak je spánek. No, já taky nevím, co tady makeuje sense. Jestli si to zaviruješ ty, tak to ho mám zavirovaný já. Já si myslím, že to není noční můra, vampíre, Jonathane. Krásně se vyspínkej a možná se zlepší, ne? Doktore, ani si dokazaci od Rudy, to bude určitě výborný překlad. Neblbni. Munkavé. To nebude náboj. To raději angličtinu, pro jistotu, no, prostě nebudu to skutečně to. Vampyr. A ne hra, kterou jsem ještě nikdy nehrál. Slyším furt housle jenom. Hra, kterou jsem nedohrál. Já přežil ránu. Přežil střelnou ránu. Přežil si střelnou ránu. This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is. As mad as the moon. Contains blinding sunlight. Each one glowing with flesh. Evolution. Vampír skilly. Autograf. Alright. Co tady máme? Autofágy. You drain your own blood to heal normal and aggravate damage instantly. OK. Jasně. Spam. OK. Proč se chce zabít tak složitě, když stačí počkat na den, ne? You drain your own blood to heal normal and Ježišmarja, mě se chce na záchod. Hned jsem zpátky četem. Chce se mi trošku na záchod. Pardon.
Tak, jsem zpět. To je. OK. Pokračujeme dále. Počkej, snímáme toho. Jo, dobrý. Pokračujeme dál. Počkej, co tady zase? Kde se Rexy? OK, dobře, dávám to tam, tohle emote. Ježišimarja, 2000 používaných, ty brďo, to není možný. OK, díky za nový emotík, takže máte tady pípopupu. Tak jo, jdeme dál. Tak jo, you have unlock aggressive. Agresivní skill. Vyber si jeden z nich, claws. Blood spear. You throw spear made of blood which can pass through enemies in front of you. Place a clown shadow target's feet on your... Oh. Co asi bych první dal? Bo tady k toho je hodně na výběr. Close range budu tím dávat větší poškození. Ale zase budu muset být hodně opatrný. Pipopupu. Počkej, ono se to musí znova načíst, mám pod ten Discord, aby si to načetlo. Tak já zkusím tyho celý resetovat, ten Frosty. Počkej, já se podívám, jestli... Já jenom prostě, jestli to funguje. Pipopupu. Tak, kde pak máme pipopupu? Tak, bum. Pipopupu. Nice. Shadow Mist. The clown will explode after short time. Asi ne. Cost. Recovery 3. Co myslíte, že asi bude dobrý na začátek? Na blízko nebo na dálku? Toho tu je celkem dost totiž. Já si myslím, že asi první z začátku bych mohl asi to... Asi nejprve škrábat podle svých preferencí. Asi první začneme škrábáním. Alright, takže budeme prostě škrábat. Alright. Confirm. Takže budeme dávat svý poškození. Bo ten Bloody Spear mě přijde, že bude dražší, protože ty si můžeš asi vzít tím svou krev, jakoby. A vypadá to, že je noc. Night is here again, I'm in London now, somewhere near the east, I suppose don't know this part of town. All I know is someone is killing people here, murdering them, butchering them, drinking their blood, making them like him. This is what happened to me, my poor Mary, my poor sister, I must follow that find answer, maybe I should read it. Dostaň se do banky, alright. It must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. Okay. Tak jo. Where is it? It's closed. These people want me dead. I need to leave now. Určitě. Mizíme. Here's the leech. Here! Ajaj. Dobře, máme teleportaci. Takže jsme overpowered. My head's spinning. To víš, tyjo, teleportace dokáže být hodně nepříjemná. I cannot enter. To už jsou zde, jo? To mizím. Něco na prohledání? Munice, offhand. I'm still in Southwark. I must reach the west. User stake stun enemy can be bitten. Oh! Back home. A pojď! Ham! Dával mi tu krev. Dávaj.
Miniam. Strength I never knew I had. Počkej, já nemůžu používat ty schopnosti 1 a 2, to je asi na anglickou klávesnici. Hej! A na českou nereaguje. Počkej, tak já to nastavím. To nereaguje ani. Ty brďo. Tyjo, tak to asi budu hrát tím pádem přes ten. Přes ovladač. Tím pádem, protože ono jde vidět, že to asi nepojede úplně perfektně, říkám. Tak jo. Zapínám. Ovladač nebo přehodí na anglickou, no já si to mám na ovladač asi tím pádem. Alright. Tak tady musím pochopit. Jo. Jo, takhle se ovládají schopnosti, ok. It's dead, alright, nemyslím si, není to dobrý nápad ani. Počkej, jak se běží? Počkej, jak se, ježišmarja, ani nevím, jak se to hraje, ty brďo. Počkej, jak se běží? Drží? Sense. Vampyr check up, mesmerize. Block target. Main hand, off hand. Bez sense, ale. OK, takže kde mám jít? Tudma, jo. Dobře. Volaž nemá přehodit na anglickou klávesnici. Ježišmarja. Pojď. Počkej, to jsem nechtěl. A pojď. Počkej, já jsem chtěl krev. Já jsem chtěl jeho krev. Naval krev. Kurňa, tady to. Ježíš, má proti mě brokovnici ještě. A teď naval krev. Tak. Už nejsi člověkem, přesně tak. Já už jsem jenom vampír. Jde vidět, že mu chutná, no to teda. Počkej, budeme to prohledat. Tu stable, jakože stabilní. Jo, tady mám sense, díky kterému budu vidět krev. Jo, tím si lokuju target, tady mám teleportaci. No do vody skakat rozhodně nebudu. Nikdo si toho nevšímá. Čeho si nevšímáš? Čeho si nevšímáme? Aluminium powder, to je asi proti mě nevýhodný, no. Jinak jak se máš ty, Ghoste? Jak se dneska máš? Tak, je tady něco? No, ale než si na to ovládání zvyknu, to bude zajímavé, jo. Ale ničeho. No jediný, co tady tak vidím, tak je, že použiješ se teda emoty. Ghost je nadržený úchyl, ale jde to, takhle. Teď o víkendu budu zabíjet. Počkej, jak jako... Kromě... Laugh. Yes, yes. My poor sister. If only I had controlled my need for blood. Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us. Přesně tak. Pomstím toho, co ti zabil. Vyseju mu z něj všechnu duši. I cannot enter. Nemůžeš projít.
Oh, to jsou krysy? believe I'm doing this. Že to jsou krysy? Oh. A používej Mayian emoty. Ghoste, používej Mayian emoty. Jo, přátelé, ten emotík. Počkej, neudělám to více dokonalejší, počkej. Počkej, já to udělám víc dokonalý, takhle. Takhle. It's locked, all right. Samozřejmě, že to je zamčené. No jistě. Tak. Teleportace? Ne? Jo. Licking fight. Přesně tak. Přesně I tak. can now control it. Můžeš to kontrolovat, akorát, že zase asi budeš ztrácet hodně krve. Peníze. Ale ta hudba, to je taková zajímavá celkem. Mě zní jako taková trošku westernovská, ale i tak to tady nějakým způsobem sedí. This is despicable. Takem si užívám tu krev od krys. What will London have to say to me? Nevíme, co ti na to ten Londýn řekne. I have so many questions unanswered. Nezodpovězených otázek. Spoustu nezodpovězených otázek, další peníze, naval. Limehouse Dog. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? Mauzoleum, vyloženě. Není kousnutý? The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it. Krysí krev, zase tak malé ambice nemáš. I follow the scent trail. Perhaps it'll lead me to Vypadá to, my že si ten můj nový emotík používáš, co, Seraxi? Sense. A vidíme krev. The smell is so strong. The There's smell. no one in sight. A vidím. Tady nemůžu. Kdo tam? Já. Where has everyone gone? Já nevím, kaj odešli. Následují According to the zabijákovou blood, krev. that's where the victim was attacked. Havaj. So that must be the killer's trail. Pizza Havaj. Schválně doma rád ananas na pizze. You just found a new hideout. Here you can spend your XP and while arresting your crafting items. Oh. Nice. Right. Náboje. Crafting. Dávaj. Počkej, ty víš jako ananasovou pizzu, jo? Oj. Já třeba nemám rád ananas na pizze. Já mám radši normálně rád italskou pizzu. Můžu něco vylepšit? 2000... No to všechno stojí 1000, že tady? Yep. Můžu tady tohleto? To je zamčený zase. Required level, tyjo, to je i na levely, pane bože. A, počkat. Increase your health, increase your stamina, increase your blood capacity, increase your blood absorption when using bite. Tak to si dám určitě. Budeme získat více krve. Měl jsem i v broskve na pice. Fuj, tyjo, tak to nemusí ani být dobrý, tyjo. Jako jestli to je dobrý, tak ok, ale ježišmarja, broskev na pice, to ani není, tyjo, to nemůže být ani dobrý, mi přijde. Hit absorption, co to je? Počkej, to jako můžu vylepšit? Ne. Points.
Je to bylo napsané s těma pointama, ale tady ne, tyjo. To je zajímavý. Hit absorption, ale to tady není napsaný, no, tyjo, to je zajímavé, jako. Počkej, ale mě asi to tvořit. I like spicy pizza, broskevra pizze. Já mám třeba hodně rád jako pálivou pizzu, hlavně sýrová, pikantní, ta je výborná. Já mám hodně rád, když je v tomu níva prostě, té pizze. Potom pak chutná jako delikátně. Ale nemám rád samotnou nívu. Já na něco zapomněl, musím to napravit. Na čo si Kurmi ara. Jasně, kurmi ara. Majo, ale přečti si ten poslední emote. Co to je? What's wrong with you? What's wrong with you? No, vyloženě. Počkat. Vylepšení jak se to vylepšuje? Jo, potřebuji na to nějaký ingredience. Jasně. Jo, to je hodně zajímavé. Recyklovat. Good recycle while this item can be recycled into components. Asi nebudu ještě recyklovat, možná se to bude hodit. Alright. Počkej, je tady i mapa? Jo. Jo, celkem to je malý teda. Čekal jsem, že to bude větší teda. Bedna, co tady máme? Kompon. OK. Alright. Tady to je zabarikádovaný, takže to asi nic nenajdeme už jinýho, takže jdeme asi pokračovat dál. No co, musel jsem zkusit. Ale to musí chutnat divně, jako. Nivu nemůžu ani cítit a když si ji dáš do jídla, tak ti to nesním. Jinak jsem zpátky i z večeří. I see. Jako pro mě niva, jako pokud je to samotná niva, tak to je prostě humus. Ale když jim nivu, která je s ničím je. Ale pokud s ničím je, tak v pohodě. Niva je dobrá. Jako je dobrá, ale není dobrá, když jíš samotnou. Popovídej si s ostatníma. Hello, sir. Are you all right? Is there any way I can help you? I don't know. Maybe you could just talk to me. Maybe you Tady nesním ani s něčím. It's more agreeable talking to strangers. What's going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic, and now all these terrible murders. What have you heard about the epidemic? There's a Spanish flu. Yeah. Španělská chřipka. Thought we'd seen the last of it. Dozens dying OK. every week. Niva sama o sobě je dost slaná. Jako jo, ale pokud je to s ničím, tak je to úplně jako delikatesa, to niva je jako. Ona, když ji nejíš samotnou, tak je to fakt delikátní. Zdravíčko, buď zdrav, Michalo, jak pak se dneska máš? Dneska tady my budeme sát krev. Dneska tady sejeme krev. Lada niva je nejlepší. Ale ostatní si u mě jsou v pohodě. I see. Takže ani tvarůžky. Ještě o tvarůžkách ani nemluv, pane bože. Tvarůžky, ty jsou hnus, ty brďo. Do sírový omáček nemusím je potom. Nemusíš je potom solit. To je dobrý, no. What is this place? This is Tom's bar, a turquoise turtle. Ale jo, je velmi fajn. A co ty? A co vy, chat? Máme se dobře, celkem. Jinak little question. díváš se dál na Data Live, Michalo? Are you always open this late at night? No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay. Okay. You don't seem to have much business. Where is everybody? Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. I'll leave then. Thank you. Děkuji za pokec, tak jdeme povídat s dalším. Až budeme psát 3 testy denně, tak možná už budu pokračovat. Okay. Ty jsi furt ještě u druhé série, že? Nebo to... Já už nevím přesně. I apologize for my outfit.
It's been Mňam tvarušky. it's Fuj! been a long night. Been there. Kozí sýr. Don't worry. Things can only get Kozí sýr je worse. pořád v pohodě. Nechtěl bych. Mohl bych začít třetí. Has anybody Ale nejdřív entered the bar dokoukám recently? Jojo. Say, sorry. Jojo's Bizarre. Spent the night making love to that gorgeous bowl. Oh, This you is can't important, the god. sir. You I'm got sure it no on one has come in the here in god. the last few hours. I don't know and I don't care. Já nevím, jak This se to is a přesně free čte, ale country. okej. People still have the right to come and go, don't they? What's going on around here? It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the Tvarušky zoo. nejsou špatný, když je rozstavíš třeba na pizze. Ne, ani nechutnají, když jsou to... Who is this sewer dog? Dio, Jotaro. Přesně tak. Answer for every crime that Jotaro, Dio. Ježiš, tyjo, tak šužel se Silent Ghostem už mají výzvu pěknou teda. You make it sound like it's a fairy tale. people will always believe in monsters. Tvarušky v trojobalu. It's easier than Boy. accepting their own darkness. Ne, tvarušky, pardon, četa, ale ne. Radši nivu. Jo, teď představ, jaká by byla asi niva na trojobalu. Možná mě zabijete, ale já to musím koukat japonsky. Ne, to je dobře, že se na to koukáš v japonštině. Bo jako japonština prostě patří. Přidám se k tobě. Anglicky. No, thank you. I'm not thirsty. Ale anglicky, já to nedávám japonsky. Aha. Why is it going to be a long night? You must be new around here. Don't you know about the murders? I'm looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might. Anima v angličtině, fuj. Já jsem naštěstí rád, že jsem neviděl dejteli v angličtině. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. Who is this man? What does he look like? Well, like a gentleman, I guess. Well dressed, quite polite. A professor or something fancy like that. Always writing, reading notes. How long has he been here? He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave. I need to meet this man. I have questions. Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, Yes? no funny business. You hear me? This is a respectable Tam establishment. jde o to, že jak v Joyovi, jak furt melou, tak prostě nestíhám říct, číst ty titulky. I see. Kudy má teda, tady po schodišti. A hned první dveře. Ukamenovat. Jak si jinak prozatím užíváš Danganronpu, Michalo? Nebo už jsi to dohrál? Už jsem dlouho zase neto. Zatvrzelý fanoušek a nevidět dejteli ve všech robinzích, že se nestydíš. V angličtině je to strašný. Stejně Dio byl nejlepší záporák. Who are you? I mean you no harm, saith the vampire. Present yourself. Ne, jsem docela blízko k konci jedničky. I need a word. Anyone. Well, that's something I can do for you. Patrně. Mám pocit, že ještě 2 chaptery. Jasně. And who might... Detaily o něm? Já si tady můžu o něm něco zjistit, jo. You be?
tell me, who are you? First, tell me what you want. Then I may tell you. That's none of your concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a vampire. Like you. You seem the expert. How would that be? I have my secrets, as you have yours. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea, St. Paul. I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. Jak může kříž upírům vadit? Taky nevím. Tak třeba oni nejsou věřící, co? Co já vím. Jinak máme nového pejska. Oh, that's cute. A víš, co já mám nového, Michalo? Mayian leak. A jmenuje se Origami. Oh. What have you uncovered concerning the murders? It started a few nights ago. Rumors of violent murders. Mayian leak. The docs have always been, shall we say, somewhat unsavory. Je to kluk, ale dobře. Dobře, nech si svá tajemství. Já taky ne, protože si kříže obrácím. Ježišimarja, ty si obrácíš jako ve filmu, tak Mayian. Lano, to chill out, jo, trošku. I heard another voice, that of a woman. Who were you talking to? Dobře, nech si svá tajemství. I have no idea what you're talking about. Something tells me not to trust you. Then the feeling is mutual. Mayian, lik, liky. Jenom škoda, že to takhle není v anime. Že tam jenom vyplázný jazyk a ne takhle. Bylo by to dokonalý. Then help me find the culprit. I may, if you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains it. Ježiši, Lanolu, to už je hodně. To už je dost, teda. Počkej, ale proč by sakra... Já jsem teď neposlouchal, cože říkal, jestli mu pomůžu? Cože říkal, čete? Jestli mu pomůžu? Čete, co říkal? Jestli mu pomůžu? Já vůbec nevím. Nevím. Perhaps. This is all new to me. I'm not even certain what I'm looking for. You should let me handle this affair. You've no idea. Nedával jsem pozor. Tak to asi všichni. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? I'll end him. Dobře, budu mít Akita Inu pojmenovat Mayian. Akita Inu je ale zase složitá na vycvičení, bo oni jsou takové trošičku agresivní, co jsem slyšel, ty Akita Inu. A to jsou takové japonský pejskci, ne? Takový žlutí. Šílený, že tady můžu. It's locked, all right. Locked. Jo, žlutý japonský pejsek. Somebody else came here tonight. Someone must know something.
Welcome back. Did you find what you were after? I can't say Bude I tam have. přece líže Shida. Are you sure no one else Počkat. came into your A? bar before I arrived? Hey, I told Bude mi you, tam you přece were the líže only Shida, other bylo to stranger jasně, I ale had. ona tam... A není to udělané jako, že... I think you're hiding something from me. I hide many things from many people, sir. That's what my job's about. Hint required. Goodbye, Mr. Watts. Something can be done again. Hello, sir. May I disturb you again? And you're still ugly as sin. I'll leave you to your bottle. Aha, tak nic. Tak nic. Poor Jack. He didn't deserve this. O, Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. I just want to talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of. I only see one customer. Oh. Well, yeah, of course. I mean, I best check on them. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Kvůli mi Tom tam says přece you're the líže only Shida. visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's Will. William Bishop. B-shop. He came in here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone. What happened tonight? He was dead drunk as usual. But my God, his eyes, his face. He must have caught something awful. He shouted and cried. It was terrible. Tell me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the cannon factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, well, Will started to get very aggressive. I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. Citizen's hint. Jasně, teďkom jako máme... Jasně, takže teďkom bychom mohli s ním pokecat. You again. What can I do for you? Tom, talk to me about the visit from your old friend, William. Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore. Who is he? William? Just an old sailor who loves his gin too much. To ale zajímavý ten hint, jakože on ho ovládl, ten jeho mozek, aby mu řekl pravdu. How was he tonight? Was he different? Sicker than usual, perhaps. He whined and mumbled about how mean people were to him and how he'd like to talk to me outside, and then he left when I refused. Je nebezpečný. Dangerous. Yeah, like many drunks, he's all bark and no bite. He can barely stand up most of the time. Takové hodně kecáníčko. I need to find him. It's a matter of urgency. Jestli se nebudu, tak čím více informací o nich, tím více XP z nich dostaneš, když je vysaješ. Akorát, že je nebůsá takovéhle lidi, oni jsou nevinní. What you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong, now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? Dobře. OK. Alright, takže jsme si něco dozvěděli. Ale můžeš. Ale já radši pro jistotu nebudu zabít ty cizince. Já budu jenom zabít ty, kteří prostě si najdou jako zlí prostě. Já budu takový trošku hodnější upír. Krev. Jdeme čas vylízat nějaký krev. I will get to the bottom of this intrigue.
what's been done to me, to this city. Najdeme lék, ale zároveň i vraha. Prohledej lodě. OK. Nic zvláštního. O! Ne. Tak. A sakra. Vidím tady lovce. Kurňa. O! Yes! Vysaj ho! O, škoda. Jsem ho chtěl vysát. I'm cold. There's nothing here. Let's head back to a warm. Trust the leech, boy. Over there. A teď pojď. Tak pojď. Vysajem tě. Dávaj mi tu krev. Počkej, jsem ho zabil? Počkej, neléčím se tím náhodou, i když saju krev? Jo, asi se s tím léčím. Pojď, dávej mi tu krev. Tak, no, ale ta schopnost se pak dá vylít, že je to léčí. Aha, jasně, takže ze začátku prostě získáváš tu krev, ale ne to, no, nebudeš mít z toho ještě léčení. Bo jako na upíra to takhle přece mám pocit, že i funguje, že prostě ty se můžeš tím léčit. Nové taktiky ukáž. Máte zase čteníčko, ale... Jo, tady můžeme zjistit tady jako slabiny, jo. Jasně. Následují zase další krvavou stopu. OK. Krysy. Nom. Sem. Nom. Krev. Nom. Lick, krev. Hideout. Tak. Oj, laggy. Tak. Třeba, že ti po zásahu dá krev, nebo že ti vyléčí. Refuel ammo. Musím si trošku asi vylepšit zbraň. Počkej, můžu ho vylepšit? Ne. Tady mačetu? Jo? OK, tak budeme mít lepší mačetu teď. OK, takže jsme si vylepšili to. Tak, teď se podíváme na skilly. Tak. Blood capacity.
Životy, increase your stamina, bite. Faster increase your life recharge when using bite in combat. Jo, to je ten healing. Increase the damage by using in combat. Tak asi bych mohl dát to léčení. Increase your bite absorption when using. Jo, to je ono. Tak asi to dám. Abych se mohl léčit. Tak. Tak. The following night. Pozitiv chillu. Takže teďko můžeme sát krev, který nás bude i léčit. To je zajímavé. A tady to už musíme. Nikdo tu není. Si. Můžu poslat emo, který bych si chtěl přidat? Pojď, ukaž mi ho. Další krev. A poslední. Tak. I have this thirst for blood. A! Oni se respawnuli. Tak. Tak a pojď. Mňom. O! Mám poslat do DM? Pošli mi to DM, přesně tak. Vždycky, když je nějaký EO, tak to radši pro jistotu do DMSka. Další krev. Musíš si zvyknout, Jonathane. Musíš si zvyknout. I have this thirst for blood. Follow the trail. Tak, následovat krev. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. A. Use title. Čekám, si to můžu vyměňovat? Ne. This place reeks of bloodshed. As one, we shall overcome this. We've done it before. No. This creature is bedeviled. I must put it down. Oj, mě saje, on je saje. Pojď. Jen papej. Jste v pořádku? Těch emoutů bych měl, co bych chtěl přidat. OK. A mě poposílejte, pak se podívám. Listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my flock. They stray without. Bacha za tebou. Jo. Dobrý. Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. Ona je upírka. Ty kráso. Je to tam? OK. Jdu se podívat. Počkat, teď pomůžu pánovi. By
George and the saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Dobře. Fellows, I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. Co to je za řízení? Not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed his drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. Yes, go with the good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. Jasně, není problém. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Okay. This poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. Teď to krve je. Jo, mi to i generuje staminu, když to. A! Aluminium shard, to není moc dobrý. No a vampíry asi. Za chvilku bude vycházet slunce, tak já musím si dávat bacha. A vypadá to, že už není nic, tak asi můžeme jít. Nedochází k nějaký agresi, že když nepiješ krev, jako jako vampír, tak může dojít k tomu, že budeš mít nějaký podivný halucinace nebo něco? Jakože prostě hlad? Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. There To netuším. William was... Čekaj, já se podívám teda, jak vypadají ty emoty. Ježiš, kolik jsme mi poslali. P-break, ok. I can... Co to je? Co to je? No, to je ten cat emote, ne. Pok tasty, počkej, pok tasty mám pocit, že tady mám? Ok. Já mám pocit, že tady ten pok tasty mám. No. Peter Twitch TV? Okay. To mi neříká, že to tady nemám. To fakt nemám. Běž připojí a ty určité postavy pít nemusíš, akorát nebudeš mít tolik krve. Já budu prostě sejmu vždycky ty, kteří prostě to mi přijdou jako... Co to je za emote, pane bože. Ježiš, ty máš sami vampírský emoty, to ani nevím, jestli tam... Load pain, pane bože, co to je? Ale tohle by se mohlo jako Seraxiovi líbit, nedá mi tu můj oblíbený emote. Sorry, já nemám rád takový ten emote s kočkou, jako ono to je takové už... Je to takový už až moc tyho přehnaný emote, bo jako já ho furt všude vidím a mě už jako vlastně už to nelíbí prostě. Pípopu. Pípopupu. Co to je? Vy těch emotů to máte teda, to je strašný. Ale máte tady teďkom hanky. Emote. What manner creature was he? Predator, prey, villain and victim. Who can say? The important thing Tak já si řekl, že vysejou celou jednu čtvrť. And the woman? What? Who is she? What woman? No, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will. Ale dám mi tam earbite. Vydržte, já to tam pak dám, ježišmarja, ale nesmí zase moc zdržovat. Hlavně lidi občas bývají i nemocní a není z nich tolik expů. Jasně. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital.
I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood Of St. Paul's Stole, yes. No je vyléčíš a pak je vysaješ. Ježišimarja, to ani dělat nechci, ty brďo. Dr. Reed. To je šílený. No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not Ale nikdo mistaken. ti neříká, že tu máš dát I knew it. I had že my tu máš dát tu suspicions, zatracenou krysu. but when you took the blood sample Dobře, from the corpse of poor William, dobře. Ať ti udělám radost, pane bože. Ať ti tu udělám tu zatracenou radost. Tak. Spokojenej. Ach jo. Kenshi. Ach jo. Ale co to je? Čerak jsem hungry. No teď to tady budete šíleně používat. Tyhle ty emoty, to se asi hodně těšíte, co? Pokchamp? Nebo poktasty? Počkej, tak co máš ještě ty šužo teda? Earbite. Bite. Ale zase to nesmí být moc kombinovaný, takže zase bacha. Ty máš ear? Já ne, nedokážu se já ne, nedokážu se. Nedokážu se myslet. Ježíši Kriste. Jo. Privátní emote, to tady nemůžu dát, ale. To je privátní emote. To jsem přidat nemůžu. A nekousí mi teď do ucha, pane bože. Tak pokročím dál. Udělal jsem vám radost. Dr. Reed. Marvelous. Udělal jsem vám radost, guys. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word again. From a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth. I can poo. Myth walks among us. Já můžu teď kousat Paul has ouška. dedicated its purpose to their study. So much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate. Ty nebude začínat v ráno? This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. Nekousejte mě, pane bože. Take a moment to Nekousejte mi ouška. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. To na tom mobilu ten kromě Evil Lab vypadá mnohem líp, mně přijde. So, what do you say? It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book and the beginning of a beautiful friendship. Friendship is magic. Alright, vampír, co umí, pomáhá. Mě nezastavíš. No. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a
Hádám, že si v těch postavách vytváříš nějakou důvěru, co? Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy. Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Já se taky takhle směju. A ty se mi nesmějš už, že nemám proti tebe šanci. Já jsem tam přece svůj waifu už. Bejnou. Z Genshinu. Jistě. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Dvojtečka DD. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Co? Coming? Come? Jak come? Why do you come? Why do you come? Take me to hospital. OK, takže naše kapitola teďkom je najít... Nebo spíš zajít do toho. Ilulu horny. We'll have a word in my office later, Jonathan. I'm sorry, Jonathan. Mr. Hampton needs me right now. Dobře. Come on, you bastard! You can do better than that! Nah, it's my turn! Rotten all-pressing, each heart contains the seed of life. Drink at this river, try it all. Oh, come on, you bastard! I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. Tak jo, jsem po večerní, spíš v 10 půjdu spát. OK. Stop your staring and get me to an hospital, you ass! Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. Cox! You helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Blood quality. How much you will drain? The higher the quality, the more experience. Okay. Počkej, ho teď ovládám. Fading light into the shadows. Dance with him the dance of life and death. Embrace Clay Fox or release him. Embracing will provide a massive XP boost, but be aware that there will be consequences. Learning more about citizen collecting. Embrace, jakože ho můžu teď jako sníst, jo. Co mám udělat? Mám ho vysát? Mám vysát? In the back, you bastard! Didn't have the guts to fight me. Fuck you. I'll kill you. I'll kill you. Consequences will suffer on your actions. Tak, krev. To bude začít být jako Kurumi, panebože. Kurumi to je taková trochu vampírka, bo ta má taky ráda krev. V 10 spát? To bych nedal. Ani já ne. Such a burden, such a divine sin. Máme tu nějaký... OK. Doctor, where have you been?
I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I apologize, nurse. I needed some time to myself. Rozhodně jsem nevysál nějakýho týpka Clueless. Určitě jsem nikoho nevysál. Poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name. Když musíš vstávat ve 4. Isn't it? Yes, Dorothy. Čiže kde pak si měl to? Leak emote z toho s krví. Myslel jsem, že rád vysáváš krev přece. I would like to ask a few questions first. What kind of man is Dr. Swansea? Nevím, jak se to dělá. When you accepted the job from him, I thought you would have known about your employer. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Ve 4. To teda Seraxej. Tolik by si rozhodně nechtěl zdávat. You'll get to know him soon enough and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Okay. And Mr. Hampton, the patient we brought in, how does he fare? Je v pohodě? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in Sedativa, quite a state of shock. okay. If you could point me in the direction of my room again, nurse. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office at the end of the corridor. Dobře. Thank you, Nurse Crane. OK. Co jinak říkáte na první den Worlds? Já nevím, ještě já se nedívám na League of Legends Worlds. Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you. Homie! I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. Tryhard emote, prosím. Tryhard emote. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Moc zajímavý to bohužel nebylo, no, bylo to hrozně jednoznačný. Mě moc nezajímají takový words. No, tam stejně abusujou teďkom Garena. Tam ho abusujou teď. A je to cringe. Jsem slyšel, že to prostě týpek pouze Garena, ale cringe. PCG Talon. Ježišmarja. So what do you do exactly in this hospital? Apart from smuggling guns, I mean. PSG Talon rozsekal R7 a Lounge rozdrtili na Padr Jam e-sport. Šílený. Since you're on the front line, how is the sanitary situation in this vicinity? It's a complete disaster. It's even getting dangerous to enter some streets or buildings. Even the locals attack you. It sounds like things have Taková žádná tříková. What's happened? Yesterday. Tříková bitva. 2-0 a zase 2-0. Tak ono, u těch e-sportů to je takový, že tam hodně jsou opatrní, no. Bohej třeba Faker tam taky nikdy nedá ty proti 17, no, on tam vždycky začíná hezky na chill, ale až když je potřeba začít bitvu, tak prostě to tam jde do toho. You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. We lack everything, and it's getting worse every day. Smuggling. Smuggling weapons through the hospital. And why not? I've already been attacked by patients, you know. And by gang members willing to steal my money. But you're not defending yourself. You're selling guns to civilians. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. Goodbye, Milton. Right. Pacienti, ty ani nemají dodělanou tu kvalitu, ty brdě. Tak jo, tak to je dost funny toto. Dr. Swansea is right.
This place seems perfect to conduct my research. Nurse. Good evening, nurse. Good evening, Doctor. I don't think we've been introduced yet. Vlastně si myslím, že T1 letos nebude ani v grand finále, ale je to jen intuice taková. Tak T1K, ty brďo. SKT T1 je prostě jako fakt šílená skupina. Personal questions. How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? Očekával bych tam Beijing. Ale já týmy zase neznám, jenom znám SKT T1K nebo Samsung, ty brďo. Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end, nobody was spared? You must get a hold of yourself, nurse. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over. How long have you been a nurse? Well, long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that. You're right. When dealing with such a terrible disease, one must remain humble. But that doesn't mean we shouldn't try. Beijing má teď prý dost dobrou konkurenci pro Fakera a to Knighta, který by podle spekulací měl být lepší než Faker. Dá bys nějaký den se mnou lolko, chci zkusit Soraku. Soraku, jo? Soraka je hodně výborná pro začátečníky. Hlavně co hrajou supporty, takže můžeme někdy dát. Takže by to mohl. Pak. Misklik. Takže by to mohl misklik? What? Takže by to mohl fakt misklik. Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. Máme něco special o Miltonovi. I don't know. Just ask him. But be warned. Takže by to mohlo být dost zajímavý souboj na midu Knight versus Faker. Jasně. Personal questions. Goodbye, Nurse Hawkins. Alright, takže máme teďko... Good evening, miss. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. You're nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon? What are you begging for, mortal? My clemency? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. OK, dobře, nech si svá tajemství. Dobře, to si vážně nech ty svá tajemství. Please, describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of jako bych se taky někdy přidal. OK. I need new blood. Ono zase, teď už on jakmile dosáhne to na rankedy, tak on by hodně teď hrál v rankedech. Což mě také překvapilo už, protože... On nemusí moc rankedy. Ale asi jen to proto, že tam bude hrát proti hráčům, co jsou ve stejné úrovni. Rankedy jsou pain a ještě jednou pain. Ale jako hej, já už ty rankedy ani nehraju pro nic jiného, než pro zábavu, jako prostě. A hlavně získávání těch bodů na získávání těch odměn. Matchmaking je příšerný. Ti to tam hodí Diamonda, no, když si třeba bronz.
Po rankerech aspoň dostanu hráče na mé úrovni, ale někdy tam dostaneš i jakoby smurfy, jako můžu tě upozornit, Šužo. Ti smurféři někdy jsou šílení, jako. Jsem bronze, proti mě full platina. Ale zase, hej, čím proti lepším hráčům se hraje, tak tím líp se učí, ne? Přece, takhle to funguje. Že čím je prostě absolutně For I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal, but do not interfere with them. Okay. For you are no match for those that hunt me. No finish wrong target. Okay. Persona. Who are you really, Miss Howcroft? Neumím psát, nesmí se mi. Pohodě, pohodě. Vím, co tě uklidní. Tady máš. Tohle tě uklidní. No, it's such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see? Dobře, nech si svá tajemství. Tak. V klidu odpočívejte. Dobrý den, pane. Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right. Tu není emote zívnutí. Není, no. Žádný mě nenapadá, jak by byl. Side. How is your stay with us, Mr. Elwood? Oh, it's bliss. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars. If you get my drift. Čopak, Ghoste. Čopak tady pokčempuješ. Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. Oh. But be assured I'm smiling inside. Okay. Can I do anything for your pain? Nurses gave me a bunch of pills. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. OK. Pokouším si nakreslit svoje OC. Jakože original, jakoby Mayian senpai můžu jít spát? Můžeš. Můžeš jít spínkat. Jestli jsi už unavený, tak můžeš. Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. Děkuji, dobrou šížo. Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. Okay. How close are you to Miss Hawcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time. Ale přesně jak ho vidím i mít svoji postavu. A normal person. Aren't you afraid? Jsem potom velice zvědavý. Můžu pak vidět ten tvůj original avatar? Ghoste? Jen tak... Ale ještě Mayian ne, nekousli mi do ouška. Nekousli mi do ouška. You do realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly... Jak co? Byl jsem mimo? Jestli bych mohl vidět jakoby tvůj OG jako OC postavu, jako jak co kreslíš. Jen ze zvědavosti. You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing
patience. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. OK. Goodbye for now, Mr. Elwood. Damn. The pain. Jo, tady to je hodně. Tady je hodně věcí. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Nemám tady něco, co by mohlo to? Ne, nemám. Goodbye, Nurse Hawkins. Nemám nic. Ale u Meltona mám něco, tak počkej, se s tím ještě zkusím pokecat. Pane Meltone, mám pro vás ještě jednu otázku. Good evening, sir. So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. Počkej, to není I on. can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Actually, yes. We met once before at the Rockefeller University in New York. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Carell in his research about Jo, ale ten má jako stylový oblečení. Nejslyším soundtrack z Minecraftu? He was also very confident about your future. And look at you now. To asi není z Minecraftu, to je blbost. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good and others are not so good. During this trouble, To je z Minecraftu. there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Tell me more about cherished people, then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Oh yeah. Počkej, jakože čím více o těch postav dozvím, tak získám i XPčka, že? To je hodně But I zajímavý. must admit, he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah, yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Aha. Don't get me wrong. Jo, ale postavy jsou Swans is a celkem good zajímavé. administrator. I just wish he would get out of his office down again. What is the Pembroke Jaká je tady Hospital situace? situation? And please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment. Aha. It's more than enough. In any case, the personnel of a hospital are much more important to me than the building. Don't be misled by appearances. Pane, ale když se zaposloucháš, tak uslyšíš Minecraft. Does not lack talented people. It just Tam neslyším žádný Minecraft. Tam slyším jenom hruty na housle. Goodbye, Dr. Tippett. Ty slyším jenom zatracený to, ty brďo. Počkej, kde je ten? Melton. Jo, ale to samé je na Minecraftu. Svý blbost, ale... Kde je ten Melton? No, asi už půjdu do svého domečku. Jdeme si ten vylepšit nějaký ty své skilly. This must be the place. Yep. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. To ale není v Minecraftu. Piál. The flower's dying. It needs water. Potřebuje to vodu. Tak, co máme tady zase? Walcem byl William Bishop. Počkej, analýz. Serum. Regenerates 300 heal pointů. Ok. Two hands.
Způsobuje to vyšší škody. Sekera. Počkat. Sekera je silnější. Když jsi to dal? William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. Musíš zkoumat, musíme zkoumat. I can feel it. I'll continue tomorrow night. Tak, ještě si vylepšíme nějaký ty zkušenosti. Tak. Měli bychom asi, počkej, co je tohoto? You will block your target blood veins, making them defenseless. Recovery. Duration, you create an invisible barrier absorbing direct damage until the fades are destroyed. OK. Si zvýšíme trošku zdraví. Zvýšíme si trošku zdraví. Zvýšíme si staminu. A jo, blood kapacitu. Tak. Počkat, medical, you can now carry serum. Increase the number of bullets you can carry. Do zbraně, tak teďka občo, co je toto. Spring, you perform supernatural move to your jacket and damage upon landing. Tyjo, tady jsou zajímavý celkem, tyjo. Skilly. To je hustý, jako dost toto. Increase the damage effect using in combat. To dáme větší poškození. Dáme větší poškození. Počkat, cože je? Jo. Tak. 100% vyšší škody. OK. Jo, necháme to takhle. Tak jo. Alright. Every night the city of your action may improve degrade this. It can also be degraded due to disease spreading among citizens. Jasně. Detaily. Health status, jo. Jasně. Chápu. Blood quality. Ty počkej, to jako budu moci i vysát tyhle, tyž to ne, ty prdě. Nemá obrovský vzácnosti, tyjo. Blood quality, neznám. Prostě čím více o té postavě si něco dozvím, tak to no. To asi budu muset tím pádem víc kecat s postavama, jako. Jo, to je ten Tom, že je takový, jo, stable. Follow age. Ty tady furt budeš dávat follow age. Serious. Ježiši Kriste. Jak se ale zlepšuje ten health status? Sanitized. Stabilizovaný. No tak tu, no tak watch time tu nemáš. Tak jako watch time jako... If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. What about my thirst for blood? Noční shifta. Tak jo. It's locked, all Dr. right. Swansea asked me to collect you, Dr. Reed. Hurry up. To potřebujete. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... Sorry, there's nothing here.
Some of the patients won't last the night without them. Honestly, sir, I'm beside myself. I may have a solution. In France during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? Okay. The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Okay. Pilka to asi ne. Zedek safe, follow age 11 měsíců, ty kráso. Vy jste blázni. Vyloženě. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Tell me, Thelma, why do you feel Zbraň ber, ale já mám zbraně. Why him? I'm not sure, Doctor. I think we have a bond of some sort. We've both suffered so much. He's the only mortal I find interesting. Do you plan to make him a vampire too? Of course not. How could I inflict my curse on anybody else? I'm not that cruel, Doctor. Okay, dobře. Would you say you and Mr. Elwood are romantically involved? Pilka ti bude moct dávat krev za útok. Even though he disguises it. But I am not the woman he needs. No, for I am a vampire, Doctor. Dobře. Nech si svá tajemství. Myslím. Myslel ty prd vědět, ale celkem. Dobře. Počkej, máme tady někdo toho Meltona? Típa Hopkinsová. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Mám na ní něco? Nemám. A tady? Ne. Goodbye, Nurse Hawkins. Jsem si na 100% sure. Tam tu ženu ještě neznám. Počkej, ona je tam? Dobrý den. Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is it? Oh, sir, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Ježiš, víš, že tu je i Jack Reaper, nebo jak se jmenuje? Myslíš, Jack Reaper? Nevím, tyjo, už nevím přesně, kdo to je, tyjo. Jakože Dýně? Já si fakt nejsem jistý. Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? Jack the Reaper. I met him before I found you in the canning factory. Tom, yes, of course. Jack rozpravač tak nějak. Aha. Without men like him, corruption Jasně, and despair ono to neznám už. East End long ago. People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us Lidi all jsou to rot in this zoufalí. contagious nightmare. No drugs, no Rozpárovač. Rozparovač. Já vím, já jsem to takhle přečetl. Who should I avoid in this part of town then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. Okay. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. Dobře. How did you end up in William Bishop's den? Ne, řekl jsi rozprávač. Ne, já jsem řekl rozparovač. Jsi asi hluchý. Lol. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. Asi máš rozbitý mik. Ne, já jsem fakt řekl rozparovač.
You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. OK. Já jsem zase Jack roztahovač. Roztahovač jakože... The situation has always been tough. Ostaň hore. Between the gangs and the Dockers Trade Union. The Wet Boot boys are very nervous since they lost their leader. Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who runs the show. With the assistance of her minion, Booth Digby. Upsík. Has the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know. Dvojtečka DD. Proč dvojtečka DD? No one dares to bug a saint. Not even criminals. Čemu se sněš, Seraxi, že jsem sežral omylem jednoho týpka? How do you feel, Mr. Hampton? Medically speaking, I mean. I feel exhausted. Beyond exhaustion, actually. William drank so much of my blood in his madness. I feel empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest, and then I can go back to the people who need me. What do you do for a living, Mr. Hampton? I can't help but notice the cross around your neck. Ale, tady si někdo hraje na mě, přesně, no, hrajeme tady prostě vampira, no, co to říct. Jinak buď zdravne to upírku. Why didn't you use your cross against William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying Lanolu. to say. Not mine, anyway. Mayian leak. OK, hands up, boys, vůsej Jack roztahovač, alias roztahovač ženských nohou, ježiši, bez mého povolení. Jak bez toho povolení? Tak můžu hrát jakéhokoliv vampíra, pane bože. Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. I knew her when she lived by the docks. OK, hands up, boys, vůsej Jack roztahovač, alias roztahovač ženských nohou. Ježiši Kriste. Receiving visits when sick can be an important part. Spíš tě rozštěpovač, mě zajímalo. Takže volám svého právníka. Ježiši Kriste. Když tady hraju vampíra, neznamená, že musím dostat od tebe povolení, ne tu upírku. Ach jo. Goodbye, Mr. Hampton. We'll talk again later. A dostojí nejen jejich nohy. Ježiši, hej, chill out trochu. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I believe we're going to be colleagues. Reed, yes, I've been informed about your arrival. Dostojí i její peněženky. Does my arrival inconvenience you in some way? Let us just say that I don't particularly share To není funny. Ty prase. Not overrated dabblers. Ty prase. If you have a problem with me, Dr. Ackroyd, please feel free to tell me. Dr. Swansea has imposed your presence on To není funny. anyone's advice. The benefit of his position. But I don't agree with it. I know we've never met before, but I believe this A hospital když nechtějí taky kalhotky. Nejde nic. Ach jo. But I have heard about you. Ach jo. Of course you can't say the same about me, since I have not wasted my time courting the press. There is no need for such animosity between us. Don't you think the epidemic is already enough to deal with? That is one point we could agree on. And that is Jeden týpek se má problém. that you will be of help to this hospital instead of a burden. Myslím si, že mám oběť. Since your tenure in this hospital is longer than mine, Dneska mám asi oběť vyberanou. Doktor Ackroyd. Ten roztahu chtěl si říct oběd? Asi jo? A ti roztáhnu člověče. Čokověneček. I don't intend to run any radical experiments. Jagdr.
Even if I, as Trotkár. any practitioner should, express an interest in pushing the boundaries of medical research. Modern medical methods were created Akroyd for jsem audacity řekl, ne and ego. But there are Otkár. rules in our line of work, and they're here to protect our Akroyd jsem patients. řekl, ne Otkár. Jo, personal question. It seems you have bad memories of your military service. I refuse to see this industrial slaughter as scientific progress. War only reveals the worst in men. We can at least agree on something, Dr. Ackroyd. I don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Is it money, fame, or are you truly dedicated? And what exactly is that supposed to mean? I served in the war just like you. But unlike you, I did not use the Ježiši to Kriste. play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you to admit you used those men to improve your theories. Do you need my assistance? Not at all. I'm sure that you are used to gaining people's trust. A já jsem with teď your klikl na něco, co impressive jsem nechtěl. skills. Well, it will not be the case with me. I don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Ježiš, to jsem četl. Is it money, fame? Hej, co, čemu se smějí zase Ghoste? Co jsem dělal zase špatně? I served in the war just like you. But unlike you, To jsem řekl I did špatně. not use the wounded to play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you to admit you used those men to improve your theories. Knowledge has always been and will remain our main weapon, and it has always come at a price. No, že si na něco klikl. Jo, It is jasně. not a question of initiative, it is a question of integrity. These men and women have put their faith in us, Dr. Reed. Mhm. Thank you for your time. We'll talk later. Dobře. Yes, Doctor? Exactly how bad is the supply situation here at Pembroke? It really depends. Dr. Swansea deftly works his society contacts for monies, but with the quarantine, well, we're in God's hands. Please, could you point me in the direction of the morgue again? It's the large boarded-up building behind the hospital. You can't miss it. The key I gave you will open the small back door to it. Okay. Why then do you always work the nights? Don't you ever sleep? At the Pembroke, we're always hands on deck. Dobře. Your dedication to the Pembroke does you credit, Nurse Crane, but when do you sleep? We staff get our sleep when we can, Doctor. Nursing is a vocation, not the labor of a journeyman. Dobře. Lack of sleep and the medical profession always ends in disaster. I've witnessed many a colleague succumb to Ponocování je serious celkem fight nebezpečný. exhaustion. Drugs were as deadly as bullets in the trenches. London's trenches start here at Pembroke Hospital. We are on the front line, make no mistake. Ale hádám. That's all for now, Nurse Crane, thank you. Šílený dost bude, jakmile ty brděho budu hrát Subnautiku dost. Bo jako očekávám, že se podělám strachy dost té hry. Tak, je tu někdo neznámý? Good evening, Doctor. I believe we're going to be working together. Dr. Reed. To mi nevychádza. Já se celkem totiž bojím té Subnautiky, abych pravdu řekl. Such an honor, sir. Thank you. And you are? I am Thoreau Strickland, Dr. Thoreau Strickland. Okay. I'm a great admirer of your work. Strickland? Ježiš, to zní trošku divně. What do you think of Dr. Ackroyd's aversion to modern medical methods? It's a shame he's so narrow-minded. Dr. Swansea taught me that science is about exploring uncharted territory.
I'm convinced that's true. With the influenza and all that's going on, you should put your differences aside, don't you think? Okay. Why is it so difficult to work together? I believe that if Dr. Ackroyd had been the one to discover the transfusion process, he would be the first to recommend its use. So you believe it's just a question of jealousy and pride? Dr. Ackroyd is as proud as he is blinded by his obsolete concept of medical science. Ten si fakt zaslouží být vysán krví, ten Ackroyd. I'm a great admirer of your work concerning blood transfusion, Dr. Reed. I run my own experiments. I'm convinced it's the future. I based my technique on my mentor's research. He helped me perfect my method. What is yours? I'd rather not talk about it. For now, it's just theories and first approach. My process is purely experimental and unsuccessful. As long as you're cautious and methodical, you may remain empty-handed, but you won't fail. You're not the first one to warn me, but I am convinced knowledge is the main weapon against the ravages of this epidemic. Ale čím více kecám, tím více získám toho XPčka. I'm not ashamed to admit you and your work have inspired me. I am honored to have the opportunity to work by your side. It's always a pleasure to share scientific and medical knowledge with someone eager to learn. I'll be glad to help you if I can. This epidemic may be the century's most terrible disaster, but I'm convinced that we, as doctors, are the only ones able to defeat it. Yes. What can you tell me about the Pembroke? Well, it has always been an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. Do you need help with anything in particular? Well, yes, maybe. I'm waiting for a batch of products I ordered for my personal research, yet my supply seems to have vanished. Do you want me to play the errand boy for you? Oh no, Dr. Reed. But if you went personally to his shop, what with your reputation and all, he wouldn't dare to refuse the products I need. I see. Well, give me the address, for I may pass by if I have time. Dobře. You seem quite optimistic. Pěkný optimista. To seš ty, já jsem realista. This epidemic is a test of endurance and dedication for us men of science. Questions remain about our capacity to resolve the situation. True. Last summer, during the first wave of the epidemic, I used to joke with Milton about the extra work. We're not smiling. Tell me more about your willingness to experiment with new medical techniques. Harvey Fiddick is a patient suffering from a severe injury that could cripple him if not treated correctly. Taky bych měl jít brzo spát. Čeká vás škola, no, kurt. To save him or to prove your point? Mě ještě čeká anime naslednutí. A ještě zítra ty brďo stream tyhle subnautiky, no, to bude zítra. To si to neuvědomil vůbec, práce. Oh, I see. Tell me Mr. Fiddick's story. Our first diagnosis was compromised. Tak jsem ztratil svoji postavu, ztratil jsem mezi tváří a ústa. Oh. He first claimed it was an accident. But why would he hide such crucial information from us? Because he is a proud father, ashamed of putting his children at risk because of his own negligence. This personal involvement could also appear to be a lack of impartiality. Jo, ten týpek má hodně informací. You must know that a good surgeon must remain neutral. I agree. But that does not excuse Dr. Ackroyd's behavior. A man who did not even take time to converse with his patient. Do you think keeping his distance was a mistake? All I know is that I'm taking care of human beings with desires, hopes and fears. Not some biological machine comprised of blood, bones and flesh. Dobře. Děkuji za váš pokec. Goodbye, Dr. Strickland. Tohle týpek je jako pěkný optimista teda. Jste kdo? No to je ten Ackroyd. Neznámý. Good evening. I'm Dr. Reed. Can I help at all? No. Really? Why are you here then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you?
Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. Mhm. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. Oh. Hmm. I'll let you get some rest then. Good evening, sir. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. Jo, to nevypadá, týpek mi hodně včil. How painful is your throat, Mr. Goswick? Zkus představit prostě jako napůl draka a člověkem, ale s nádechem démonního vzhledu. Oh. I'm sure you realize a doctor and his patient have to communicate, sir. Would it help if I gave you some paper and a pen? Not really. I see. Then maybe it's not just your throat that hurts, Mr. Goswick. Perhaps your sore throat is just the consequence of something more hurtful. Tak to je moje postava. Takže ty jsi takový napůl démon a napůl drak a ještě napůl to. I see. Tell me about yourself, Mr. Goswick. I don't want to talk, Doctor. Okay. Dobře. I have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. Good evening, sir. Doctor. Dobrý večer. Can I help you? It's my son who needs you, sir. I'm Dobře, nech si svá tajemství. Dobře, tak si nech ty svá. Prej, že to je si podze moji pomoc, než ona. Dobře, nech si svá tajemství. I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? I've heard much of your talents as a physician. What can you tell me about yourself, Mrs. Goswick? Not much to say. Just take care of my Mortimer and I'll cover all the expenses. That's all that matters. May I ask if you have an occupation, Mrs. Goswick? I'm a teacher by profession. Oh. I teach young women who are more ambitious about their futures than their families. Are you really that rich? Most of the patients here are of a more humble origin, if I may say so. Yes, thanks to my husband. May he rest in peace. I can cover any needed medical expenses. What do you think of your reception here? Any complaints? I have had the uttermost reservations about this hospital since we arrived. But we had no other choice, considering the state of emergency. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff are not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. Ale když si upír doktor, tak to má své výhody. Tak jako jo, no. Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. What gave you such a bad first impression? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Miss Hawkins, seems to have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed to secure a bed for my son despite the epidemic. It was a relief, but it wasn't cheap. Jako má to hodně výhod, no, teďkom jako když to. She charged you for a bed? Yes, and I paid without question, considering the urgency of the situation. I share your concern, Mrs. Goswick. Be sure that I'll talk to the people involved. I don't expect compensation, Dr. Reed. But I'm aware such behavior would not be tolerated in other hospitals. OK, dobře, takže jsme se něco dozvěděli. Goodbye, Mrs. Goswick. Takže jsme se něco dozvěděli. Počkat, to ty. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Tell me, Waverly, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives. Dozvěděli jsme se, že Mayian rád se... Now that, sir. No tak to jsem teda opravdu nečekal.
Ghoste, ty si tomu dal lanolu. Jako lanolu, jako já možná chápu, že ti to možná přijde funny, ale tohle už jako trošičku jako přeháníš, jo. Takže bych trošku sklidnil ten humor. Jinak jako tady to, protože už tady vidíš, že trošičku se to jako Seraxiovi nelíbí podle toho staremoutu. Takže příště trošičku přemýšlej, co píšeš, protože prej dozvěděli jsme se, že Mayian rád. Ale to jako... To je trošičku jako trošku... Pravda, musíme si najít jiný vtip. Praxi fail. Nějaký trošku normální vtip, a prosím pro příště. Are you thinking about something in particular? Harvey Fiddick needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure. Lidi nápady? My young colleague obviously disagrees. Já nevím. Why do you wish to lead this surgery? I strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. If you are going to lead this surgery, I'm trusting you to assume the consequences of your actions, whatever the result. I'm not the kind of man who runs away from responsibilities, Dr. Reed. There is no need for you to be looking over my shoulder. And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Jsi fakt, jo, ty si zasloužíš fakt být vysán. Já ti vysaju veškerou krev. Já ti vysaju tu krev. Takové chování. A Pípa Hawkinsová. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Tady nemáš žádný hinty. Dr. Crane. Počkej, jak se k ní dostane? Saj, já ti chutat nebudu. It's locked. Tak tam se k ní nedostanu. Počkej, viděl jsem tady nějakýho homího, mám pocit. To je to šílený, že se furt takhle to... Dobrý den, pane Miltone. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Nobody knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reed. I know it's a difficult task, but correct me if I'm wrong. Is this not the job you are paid to do? I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Víš co, přeji si, aby Mayian... I'm sorry. Počkat, cože, přeji si, aby Mayian... Co? To si ode mě, na mě přeješ? Počkej, já ti ty bavím, dozvěděli jsme se, že Ranelu dát sexy Raine, Goodbye, Milton. I thought last summer was difficult. Pardon, Inquisition. Proto mic down na fulku. DMS, show me. Co máš pro mě?
OK. OK. Oh! Good evening, sir. I'm Dr. Reed. Serak se jí to I don't know zabil if a do third toho. opinion is needed. Your colleagues are already arguing about my condition. I see. Would you mind telling me more about your situation? I'm Harvey Fiddick. All I want is to get me bloody arm fixed properly. OK. Tell me about the doctors who are arguing about your case. Strickland and Aykroyd. They both want the best for me, but there's a lot of pride there. Doctors are no different from carpenters, it seems. What do you mean? I often had professional arguments with rivals on No. the side. Difference is, I disagreed about wooden nails. Mě ale zabít nejde. Shirley, how about Raine Body Pillow? Are you satisfied with your treatment here? Kočka mňouká u police a já na ní řvu, co je, a dal jsem jí kousek masa. Aha. Zentre smak. Já vůbec netuším, že Zentre má takový smak face, ty brďo. To mě akorát udělal horny, ale nezabije. In other circumstances you would be right. But for now, I don't think I can take on the responsibility. My apologies. A co takhle, kdyby tě hezky pochovala pomocí bůba? To už bys měl nose bleeding, co? But that means I need both arms to feed my family, Dr. Reed. OK, dobře. Tell me about your injury, Harvey. Why do you feel Furt horny anal smrt. Ale... OK, no. A co takhle být vysán mnou? How could your job be responsible for your wife's death? Vím, že ty stále nevíš moji ultimátní slabinu. Je to Raine, mi už to dávno ví, já ti chutnat nebudu. Shirley. Ježišmarja, nespamuj tady ty emoty, Ghost, ne. Ne, není. Ghost, trošku nešílej. Ty ale počkej, ona je nemá jako ve cyber stylu? A to je ještě polovina. Tell me more about the death of your wife, Harvey. 1915. I was in the army. Building workshops. A to je ještě polovina. Tak to už ne, radši, to už mi nic nedávej, to už je moc. Ale moc jí nevidím v cyberstylu, já vidím jenom 3, tak. A to ještě, jo, aha, konec. OK. Ten Omega Lul vypadá úplně stejně, ty mi přijde. How are your children after losing their mother? They were smaller then. The only good thing about this is my Ellen didn't bring them with her that night. I'm sorry for your loss. So many died during the bombings. Pok days. Pok paus, ne, počkej, to není pok paus, asi pamatuju. To je boss champ. Truth is, I have no idea. Jo, chudák tohle člověk. Poor little bleeders. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. Okay. Investigate citizens' actions. Tak. Já moc nezískám to teďka mi XPčka. No. A pak je tam ten doktor. Ale z tady furt jenom pozatím něco dozvídám, ale to je takové jako hej no. Howcroft said she was being watched by vampire hunters. Where are they hiding? Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now I'm just Mr. Chadana, pawnbroker. Rakesh Chadana. Okay. What do you mean? You used to be a doctor. Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead.
But I used to be a real doctor. Do you work here alone? Yes. Jako je šílený, že tady furt jenom kecám a není tady akce. Že to přestalo bavit, ale jak chci XPčka hlavně. Why do you have to watch these bodies? Because these poor fellows have no names. Kurňa, já jsem odpojil. Jsem odpojil ovladač. Sadly, very rarely happens. Why close the hospital's main morgue? It was for sanitary reasons after the beginning of the epidemic. Cadavers had to be moved to the nearest mass grave. Are you afraid or uneasy being surrounded by so many corpses? Why should I? These bodies are empty vessels. Flesh left to decay. Poof. No soul anymore. All gone. How did you get this job? After I left the army, I worked as an undertaker down by the docks. A dangerous place with jako dozvídáme si něco o těch postavách, ale já už bych si pak dopsal nějakou akci. An interesting point of view. And quite an exotic one too. Most people fear or at least have a respect for dead flesh. Sir, as a medic during the war, I learned to face my death and the death of others. It's the pain we have to tame, not death itself. A něco na ní máme. I don't think so, sir. Why? When we first talked, you said you were glad to meet me since I was reported dead. Něco sníst, co? Přesně tak. A few nights ago. You were missing, and she was looking něco for your body. sníst. She must be very relieved now. A pawnbroker? I expect you get all types of people here. Yes, sir. All kind of people. For I sell all kind of goods. What kind of goods? With the quarantine, it's not always easy to buy things. No nic, uložím si hru a půjdu hájat. Genshin dodělám na tabletu. Ježiši, Genshin. I like to tell. Who comes here to trade with you? It's very unhygienic. Tak dobrou, úchyle. Ticho, já nejsem úchyl. Já nejsem úchyl. Ani nemáš proti mě žádnou moc. You have no power. Clients are good people. In fact, I think I only know good people. Since you're not afraid of dying, do you believe in life after death, Rakesh? Nelíze mi Kurumi s tou krvavou hudbou, já ji nelížu. While alive, for our time is Kurumi, short, and the obstacles are endless. Do you think you would enjoy immortality? I don't think so. Don't mistake me. Počkej, to je jaký rychlý ten... Počkej, Kurumi Black, proč je tak rychlej, sakra? Proč to tak se... Jo, ještě ten ending Jojoa. Do you really believe goodwill? Počkej, ale proč je ten Kurumi Black tak rychlý? Everything decays. If I was to never die, To si ani nepamatuju, že to je tak rychlý. I would be bored or worse. And To asi měnili ten emote, no. Quite depressing, wouldn't you say? Yes, but the good news is we'll all die before losing our humanity, sir. So you're ready to die? No, I am not. I don't fear death, for I won't see it. What troubles me is the pain my death will inflict to those I know. You're a wise man, Mr. Chidana. No, Dr. Reed. I am a foolish man. But I like to think otherwise. Okay. Goodbye, Mr. Chidana. Mr. Chidana. Hej, já už půjdu teda to, asi. Ukaž mi mapu. Co to je toto? Enter. OK. Počkej, protože tady toho je. Main weapon. Snad tu sekeru. Karanténa.
Jo, už dobrý. Jo, už máme skoro seznamy se všemi postavami. Ty brďo, ten má jako hodně XPček. Clay Cox, Embraced. Tuky tuk. Máme ťukáš. Jo, ještě ten ending Jojoa. Jo, ten Kurumi Black je jako na tom počítači je pomalejší, to nechápu, protože mají rychlý sakra v tom, ty brďo. Frosty. Šílený. Já tady mám zase boty, ty nějaký vmyk, Mercy. Jsou samý boti, tyjo, proč to tady furt se objevujou, tyjo? Kolikrát tady budu banovat, sakra. Kekve, ty brďo vyloženě. Nějaké v lolku má ty boje, Kajsal, moje nerv, lol. Já asi půjdu zareagovat na to, na Roasted, už to začíná se stava bavit tady. Se furt kecat takovýhle. To je asi to. Budeme pokračovat příště. To vypne hru přímo. Tak jo. Tohle bude asi stačit Vampyra. Půjdeme se podívat teď na Roasted. Celkem se nudím. Takže... Roasted. A teď nás bude čekat žena v černém. Takže jop. Jsem zvědavý na zábavu teď. Takže žena v černom. Tak. Doufám, že jste ready. Čepak, ty máš ghosta. Ne, prosím, že si nic jiného. That looks so cool. Tak, kde pak mám operu? Jdeme se dívat na Roasted, žena v černém. Kamaráti, čaute, po dlhšej pauze, ale predsa len je tu nový Roasted, kde sa pozrieme na ďalší strašidelný film. Evidentne vám to veľmi chýbalo, pretože keď mi denne neprišlo tak 30 správ, že keď ja už som četl DMS. Tak ani jedna. Tiež sa mi páči, ako veľa z vás píše, že Roasted miluje, ale neviete to ani napísať, tomu hovorím láska. A srandujem samozrejme, poďme sa pozrieť na dnešný film, ktorým bude celkom zaujímavá vec z roku 2012, Woman in Black, alebo Žena v čiernom, kde mladý právnik postupne odhaluje záhadu prekliatého mestečka. Čo sa týka nejakých hororových elementov, tak tento film má veľmi peknú atmosféru a prostredie. Scary, trochu klišé, ale tak sú tam, no a príbeh sa tak postupne rozuzluje, takže nudiť sa podľa mňa nebudete. Samozrejme našli sa scény, pri ktorých ti mozog spraví, že ale tak ku tomu sa dostanem. Tak ako vždy vás dopredu upozorňujem, že celý film vyspoilujem, čiže odporúčam si ho ísť predtým pozrieť a my ideme na to. Začíname z ostra, pretože máme rok 1889 a v kratučkom úvode vidíme 3 malé dievčatká, ktoré však počas hry zbadajú niečo v rohu izby, zhypnotizované prídu k oknám a nasleduje toto. Dobre, pôvodne som si z tohto nechcel robiť srandu, ale tak keď som videl, že na ukončenie života dievčatá použili okná, tak v hlave sa mi ozvalo. Takto vyzeral Windows v 19. storočí a hry na ňom mali iba jeden život. Tvorcovia nám tu tiež ukázali svoj silný zmysel pre detail, keďže dievčatá najprv po ceste k oknu tejto babike rozšliapnú hlavu a o 30 sekúnd je ako nová. Čerstvé maso, presne. Naozaj si to ani jeden z týchto ľudí, čo pracovali na tom filme, nevšimli. Hej, to musí prísť ťapak a upozorniť na to. Každopádne dievčatá sú mŕtve, pretože bohužiaľ nemajú také regeneračné schopnosti ako naša babika. My sa ale presúvame ďalej, konkrétne do Londýna roku 1906. Tu spoznávame právnika Artura Kitsa, dámy a páni, ktorého do konca filmu budem volať Harry, pretože bohužiaľ, keď si dokopy hral v 12 filmoch, z čoho 8 bol Harry Potter, tak si k***a Harry Potter. Nič. Jako jo, Daniel Radcliffe, ten bude navždy už jenom Harry Potterem. Zlom, ale keby zajtra Daniel Radcliffe vošiel do našeho Kauflandu, nikto by si nepovedal, to je ten herec z filmu Stratený v džungli. Bude tu inak dosť referencií na Harryho Pottera, čiže ak ste fanúšikovia, tak znechutím vám aj toho. Ak ste ale ešte nevideli všetky časti, tak len aby ste vedeli, Dumbledore... Ne, neviděl toho... Co to je?
Doors the zombie apocalypse, even stay indoors and don't be heroes. Me and my pokey beers. Slabý. Do všetké zomrie, čiže príjemné pozeranie. Ale späť k úvodu filmu, tu sa dozvedáme milión vecí naraz, tak to len tak zhrniem. Harry je smutný vdovec, manželka zomrela pri pôrode syna Josepha, díky bracho, no a finančne na tom tiež nie sú úplne najlepšie. Harry preto balí kufre, odchádza na služobnú cestu a... Harryho Pottera, já jsem třeba neviděl, ty brďo, mám pocit... Fénixův řád, princ dvojí krve. Viděl jsem jenom... Kámen mudrců, tajemná komnata, vězeň z Azkabanu, potom relikvie smrti, 1 a 2. Tyjo, se na to ještě musím podívat hodně, ty. Já nemám zkouknutý vůbec skoro... Já mám zkouknutý jenom ty, které byly celkem zajímavý, jenom. Fénixův řád, ten nejlepší díl. Já třeba nevím, jestli Fénixův řád je ten nejlepší vůbec. Za mě nejlepší je věznic z Azkabanu, jedině tak. O tam ty kráso, třeba jak tam tyho... Prďo. Bylo to takový hodně zvláštní plot twistem. A mne sa vždy páči, keď medzi rodičom a dieťaťom padne táto veta. You look just like your mother. Aj ona bola malý 4-ročný chlapec. To mi Tiež ma zaujíma, že prečo na tej ulici nikomu nevadí, že evidentne niekde niečo horí. Keď si inak z dejepisu pamätáte, tak v 17. storočí Londýnčanom zhorela polka mesta, čomu sa vôbec nečudujem, keď takto vyzeralo ich hasenie. V každom prípade treba ešte spomenúť, že pred odchodom Joseph otcovi dáva takéto obrázky, ktoré ale budú dôležité neskôr. Harry teda cestuje na vidiek, ako inak než Rockfordským expresom. No a jeho úloha je veľmi jednoduchá, a síce sfinalizovať záved istej pani Alice Drablovej, ktorá pred mesiacom zomrela a majetok nemá kto zdediť, nakoľko jej syn zahynul, keď bol malý. Neskôr ešte vo vlaku spoznávame Sama Dalyho, čo je v prvom rade ďalšia hlavná postava a v druhom rade herec, ktorý prosím pekne v poslednom Harry Potterovi hral Dumbledorovho brata. Kokos, ty to je kokos. Čiže aby sme tomu rozumeli, hej, v Anglicku cestuje Harry Potter s Dumbledorovým bratom v Rockfordskom exprese. A ja sa pýtam, kto sa v tom vlaku objaví najbližšie? Tí strážcovia z Azkabanu? Zase na druhú stranu vždy lepšie mať vo vlaku dementorov ako dementov. Pokiaľ si inak dobre pamätám, tak dementori dávali ten bosk, ktorým z teba vyťahli dušu. Pokiaľ by ma ale poboskal tento sympatiák, tak zo mňa vyťahne maximálne tak obed. Ukáže sa ale, že sem býva v mestečku, kam Harry smeruje, odvezie ho teda na ubytovanie a pozve na večeru nasledujúci deň. Ostatným domácim sa však z nejakého dôvodu Harryho návšteva vôbec nepáči a chcú sa ho čo najrýchlejšie zbaviť, OK? Na ubytku ho nechcú ubytovať, na ulici pred ním schovávajú deti ako pred herákom, no a miestny právnik pán Žarom, čo mu mal poskytnúť všetky potrebné dokumenty, ho rovno pošle do p***. Jediná sa nad ním zľutuje žena hostinského, ktorá ho nielenže na jednu noc ubytuje, ale podľa tých pohľadov, čo na ňo hádže, si myslím, že by mu pokojne otvorila aj svoju tajomnú komnatu. Harry ho to ale neodrádza, podpláca pána Kekvika, ktorý je podľa outfitu no buď kočiš alebo kat, neviem sa rozhodnúť, no a ten ho následne vezie do vzdialeného domu zosnulej pani Drablovej, ktorá tam má mimochodom extrémny bordel na to, že tam ešte pred mesiacom bývala, nie? Akože, pozrite sa na to. Ty si koľko umierala? 7 rokov? No a tiež tu po 20 minútach máme prvý jumpscare. Yummy V, ty brďo, to je poprvé, co někdo použil konečně Yummy V emote, který jsem tady dával, ještě ho nikdo nepoužil, no ty si úplně první, Sraxej. Nice. Ale postava, která se mi v Dulauru líbila dost. Ty vole! Way to dunk, ty... Jsem se jako sraček, ty brďo. Za mňa veľmi lacné, ale tak ja mám niečo lacnejšie. Hermiona, poď von, musíme ti to povedať. Púšťame sa teda do triedenia What the fuck? dokumentov, z ktorých zistujeme niečo viac o mŕtvom synovi pani Drablovej. Ten sa volal Nate a ako 7-ročný sa skočom utopil v bažine pri pobreží, no a jeho telo sa dodnes nepodarilo vyloviť. Viete ale čo sa podarilo? Nabiť tam tento 2-metrový kríž, priatelia. Akože netuším, akým zázrakom ho tam dostali, ale tak má človek vieru, všetko sa dá, nie? Chlapec síce dodnes hnie v bahne, ale tak aspoň má pekný pomník. Netrvá ale dlho a počujeme buchot na poschodí, no a keď to Harry ide skontrolovať, z okna v diaľke zazrie našu neznámu ženu v čiernom. Tá samozrejme mizne a tak sa ju logicky Harry vyberie hľadať, lenže bez okuliarov, takže drbo zablúdi v hmle a prichádza druhý lacný jumpscare. Keckwick! Bruh.
To si nemusel. To si nemusel. Ach jo, jaký jsem. To si nemusel. Dobre, ty si čurák, že si sa mu neozval, to je prvá vec. Na druhú stranu zase, pozrite, ako sa tam Harry krúti a aj tak ho nevidí prichádzať. Viete, aké vtipné to muselo byť z toho Kekvikovho pohľadu? To čo, je tomu chlapcovi? Kekvik! No fakt nevidí, hej? A inak ďalšia vec, tento smutný rockfordský klobúk čo? Ten si viem predstaviť maximálne tak v našom parlamente a fakulty by neboli Chrabromil, Biflomor, Bystrohlav a Slizolín, ale Jebohlav, Rusomil, Riťoles a Pedofil. OK, dobře. Dobře. OK. Pokračujem dál. V každom prípade sme ale ženu v čiernom nenašli, no a dvojca sa vracia späť do mestečka. Tu nás opäť čaká séria zvláštnych udalostí. Začneme tým, že Harry o neznámej žene povie policajtovi, ktorý sa len vystrašene otočí a odíde. Potom sa objaví dievčatko, ktoré vypilo nejakú chemikáliu a zomrie Harrymu v náručí. Volajme ju, čo ja viem, Cedric. No. Cedric, ty brď. Jako vím, co to za postavu a vím, co se mu stalo, dávaj, se to má krvé, pojďme sleduj. Ktoré vypilo nejakú chemikáliu a zomrie Harrymu v náručí. Volajme ju. Tady máš tu krev. Čo ja viem, Cedric. Zrovna to. Jak to hlavně sedí úplně k tomu. Ach jo, ježišmarja. Co to bylo v těch klipech? Proč jsem měl sakra pink? Proč jsem měl sakra pink v klipech? Ach jo. No a najabsurdnejšie pre mňa je, že Harry aj po tejto traumatizujúcej udalosti odchádza ku Samovi na tú večeru, na ktorú ho pozval, čo... Neviem, ja by som to presunul. Vieš, lebo čo ťa ten hostiteľ bude presviečať, okay. To by bol za chuja. Nazdar. Čau. Počuj, strašne ma to mrzí, ale budem to musieť zrušiť dneska. Čo? Prečo? Vieš čo, bol som v meste a stala sa nehoda a malé dievčatko mi zomrelo v náruči. Jaj? Stále ju držíš? Čo? Ne. Tak potom kde je problém? Však umyj si ruky a dojdi, ne? Jo, ale mně se líbí, jako no, mi to jde slyšet z pravýho ucha normálně. On tam už má i ty protože jako udělaný ASMR nebo co, že prostě já jsem slyšel jenom z pravýho ucha, jak jako telefonuje, nebo on hej, jako on, jakoby ten telefon má vpravo, ale ty kráso. Ten si s tím efektova dává jako fakt záleží, ten citron. Sme ale u Sama, kde spoznávame jeho manželku Elizabeth a tiež sa dozvedáme, že aj ich syn Nikolas zomrel cca 17 rokov dozadu, keď bol ešte chlapec. A toto už je komické celkom. Tuto začína vyzerať, že v dedine nemajú problém s duchom, ale s veľmi nezodpovednými rodičmi. Elizabeth sa však so synovou smrťou Neslyšící na jedno ucho problémik, vyloženě. Ne fakt, z levýho ucha to nejde slyšet. Ty si to neposloucháš? Jako jestli to někdo neslyší z jednoho ucha, tak to je asi pro něj jeho problém. Je problémo. Nevie vysporiadať, rozpráva o ňom, maluje ho z nejakého dôvodu ako Aziata, ale tak... To mi nevychádza. Jako Aziata, ono to není zase tak těžké nastavit, no já to neumím nastavovat totiž, ale tady trošičku by to chtělo nam emote, protože tohle už je trošku moc, ty brďo. Nam. Prejže ho kreslí jako Aziata, ty brďo, to není možný. Máme svoj fetiš a dokonca tvrdí, že Nikolas sa s ňou vie komunikovať. He wants to draw you a picture. Elizabeth, no. Elizabeth! Archer, the medication!
OK, čiže Elizabeth je trošku strihnutá. Páči sa mi ale, ako pohotovo zareagoval Samuel. Elizabeth, no. Samozrejme, však mne tiež, keby manželka minútu reže do stola, tak nevyskočím, ale dávam jej poveliť pre psa. Elizabeth, nie. Povedal som fuj. A poďme miesto. Nuž, takto to vyzerá, keď so svojou sučkou nechodíš na cvičak. Nakoniec sa ale Elizabeth upokojí, Samuel sa za nevychovanú manželku ospravedlní, no a Harry ešte večer na jedálenskom stole nájde vyritú túto obesenú postavu, ktorá bude podstatná o chvíľku. Nasledujúci deň sa Harry znovu vydáva do strašidelného domu. Uspiju, pořádně, Vampface. Počkej, what do you mean, jako aby uspal tak pořádně? Seraxej, dobře, já nemůžu použít body, halo? Jo, tak asi nejspíše ty zase chybička Twitche, já nevím, to už teď. Nějaký bík u mě, asi jo, já nevím, fakt. Čom sa mu pokúsia zabraniť domáci, našťastie Samuel použije silný argument, po ktorom im teda uvoľnia cestu. Dobre, čiže prepnutá evidentne nie je len Samuelova manželka. Mne sa strašne páči, že ešte na začiatku filmu Harry pochválil Samovi auto, na ktorom povedal. No ja sa im vôbec nečudujem, keď jazdíš jak kokot. Najlepšie inak je, že medzi tými domácimi je aj ten policajt, ktorý by mal logicky zakročiť, keď sa ich pokusí zraziť, ale tak asi je len meský, no. Ten ho môže maximálne Svapor proti těm městským policajtům. A já i zase streamám, já to musel asi nastavit. Sorry guys. Počkej, Vampface. Ty mě by hodně zajímalo, kolik už si použil ten Vampface lidí. Upozorniť, že mu nesvieti svetlo. Nič menej sme pri dome, kde sa Sam s Harrym dohodne, že ho vyzdvihne až ráno a ako posilu na noc mu prosím pekne nechať tohoto psa, tohoto smutného psíka, čo má 20x20 cm a vyzerá, že má alergiu na vlastné chlpy. No a samozrejme pred vstupom do domu ešte vidíme toto. OK. Akože povedzte mi, ktorý človek uvidí toto v okne opusteného domu a aj tak tam vlezie. Toto je presne tá Harryho iracionálna zvedavosť, vďaka ktorej Chrabromil co 10 minut je strašně brzo, stačí pojď jednou za půl hodiny. Tak jako někdy jsem viděl, že ti streameři to mají třeba i na 20 minut třeba. Ale jako když říkáš půl hodiny. Asi jo, jako hej, já to nevím dobře, já jsem to nastavoval poprvé, takže já vůbec nejsem dobrý v nastavení botech. Po veškeré ty nastavení dělala Kairou. Takže teďkom tohleto jsem si udělal komplet sám, takže jo. Stratil stovky bodov. Ešte keby v tom okne uvidel nejakú sexy Hermionu, tak to pochopím, hej, ale... OK, buba emote, protože tohle je úplně komplet přání každého člověka. Úplně buba. To je až moc, toto. Ale v opačnom prípade by každý normálny človek urobil toto. Chápu, yes. Nope. Presne tak. Harry teda vchádza do izby, kde videl prízrak, no a objavuje tu ďalšie dokumenty, ktoré bližšie objasňujú náš príbeh, takže to opäť len tak zhrniem. Alice Dráblová mala sestru Janet, ktorá bola biologickou mamou malého Natea, avšak Alice zariadila, aby lekári Janet vyhlásili za mentálne nestabilnú a s manželom si jej chlapca takýmto ojebom adoptovali. Janet to samozrejme nastralo a v listoch sa zaprisahala, že túto zradu sestre nikdy neodpustí. Mohla by sa ale zaprisahať, že prestane písať ako pracovníčka Slovenskej pošty, však ja toto ani neviem, jak mám prečítať. Sprava doľava? Ako ale... OK, počkej, ukáž mi ten klip. Já mám svoji ženu, bro, ty nejsi moje žena. No tak to jsem to opravdu nečekal. Co? Prosím. What the fuck? Vieme, tak malý Nate neskôr zomiera v bažine, za čo Janet viní sestru, sľubí jej pomstu a v dome sa obesí. Čo musím povedať, nie je veľmi dobré porade, hej, najprv sa obesiť a potom pomstiť. Ako, ja si tiež neutieram riť predtým, ako sa vyseriem, ale tak čo už. Podstatné ale je, že teraz už naisto vieme, že práve Janet je naša žena v čiernom, ktorá terorizuje mestečko a ona bola aj tá vyritá postava v stole. No a tu konečne prichádzajú nejaké tie strašidelné scény, priatelia, ktoré
Nie sú najoriginálnejšie, ale tak atmosféru majú fajn. Máme tu klasicky zvláštne zvuky, trasenie kľúčkov, prízraky mŕtvych detí, prízraky ženy v čiernom. V podstate príbeh to nikam neposúva a je to aj celkom vtipné, pretože Harry iba 6-krát ide na poschodie, na prízemie, na poschodie, na prízemie, na poschodie, na prízemie. Veci ho strašia a on chudák nevie, čo má robiť, lebo nemá prútik. Ale zase sú tu aj pekné jumpscary, ako napríklad táto žena v okne. Alebo tento chlapec, ktorý sa veľmi nevhodne chce hrať na Černocha. Já dostanu bán asi nejspíš za tohoto teď. Já dostanu bán, ty brděl, tohle. Roblox. Ale za co bán? Že se směju... tomuhle, počkej. To je. Že se směju tomuhle. Tak tady ten asi nebyl hodně dlouho ve sprše, no, úplně, že se směju tomuhle. V prípade v najhoršom sa objavuje Sam, netuším prečo, keďže povedal, že príde až ráno, ale tak srať. No a spoločne sa vracajú späť do mesta, kde však ešte vidíme toto. To možné. To fakt možné. Ostrá. Jako chill out už s tím. Stay there! I'm gonna come and get you! Dobre, takže už je nám jasné, že za detskými tragédiami je žena v čiernom, no a keď už som na začiatku tejto samovraždy dal takýto soundtrack, Ne. tak pri tejto sa mi sem zase hodí toto. Anyway, Harry o žene v čiernom hovorí Samuelovi, ktorý je ale skeptický, avšak manželka Elizabeth okamžite vie, že hovorí pravdu, no a tu prichádza naše veľké odhalenie, priatelia. Whenever she's been seen, however briefly and whoever by, in some violent or dreadful circumstance, a child has died. Dobre, takže aby som tomu rozumel, hej, Alice Dráblová zobrala svojej sestre Janet jej syna, ktorý nešťastnou náhodou zomrel a jej duch teraz zabíja random deti. Čo by som ešte bral, akože, okay? Zlo je zlo, fajn, ale viete, čo mi nejde do hlavy? Že tí drbnutí domáci celý film Harrymu nepovedia o tej kliatbe, nechajú ho chodiť do domu a potom sú prekvapení, že zakopávajú o svoje mŕtve deti. To musia byť tí najhamblivejší ľudia. Ja by som chcel vidieť ten ich rozhovor, keď ho do toho prekliatého domu videli odchádzať. Počúvaj, však ten skúrny cudzinec sa zase chystá do toho domu, veď nám môže zomrieť ďalšie dieťa. Preboha, tak choď mu rýchlo povedať o tej kliatbe. Ale čo keď sa mi bude smiať? Tu ale prichádza zvrat, priatelia, pretože Elizabeth opäť chytí rapel a do scény vyrie kresbu, ktorú keď si pamätáte, dal Harry na začiatku jeho syn Joseph. Problém je ale v tom, že Joseph má spolu s pestúnkou vlakom pricestovať ešte v ten večer a treba ich varovať, no a tu prichádza to najkrajšie riešenie situácie z celého filmu. Telegram poslať nemôžeme, pretože ten spolu s Elišou Kiss v dome zhorel. Najbližší je v denníke vzdialené hodinu cesty a to nestíhame a preto ďalšie najlogickejšie riešenie je... If we can reunite Janet Humphrey with her son, perhaps she'll finally be at peace. Okay, ja by som ešte pred nejakými supernaturálnymi riešeniami zvážil možnosť sadnúť do auta, ísť pestúnke so synom naproti na najbližšiu vlakovú stanicu a odchytiť ich tam, ale tak OK. Chalani ale zvolia Harryho možnosť a pomocou Samovho auta sa im z bažiny čiastočne podarí vyťahnuť koč, no a pozrite. Chlapec, čo prežil, drží chlapca, čo neprežil. Pochopili jste to, někdo čete? Pochopili jste to? Já mám pocit, že asi jo, když to asi jste viděli 7. díl Harryho Pottera.
Tak priatelia, tu už sme vo veľkom finále, kde treba už len zariadiť toto. They're lost. They need to find each other. Neviem síce prečo, keďže Janet celý čas vedela, že je pochovaný v bažine, ale tak OK, no evidentne už nepozeráme horor, ale prvú časť pošty pre teba. Erika v dome ešte aranžuje Nateovo telo, ktoré inak, no podľa toho, ako vyzerá, tak nebolo 17 rokov v bažine, ale v tom omladzujúcom bahne. Pozrite sa na to. Však poznám živých ľudí, čo majú horšiu pokožku ako tento mŕtvý chlapec. Prekvapivo, ale rituál funguje, ako vidíme, tak kreslo sa začne hýbať, sviečky sa zhasnú a Janet podľa všetkého prijala Katkino pozvanie do štúdia, keďže sa objaví na chodbe. Nasleduje ešte tento pekný jumpscare spojený s našim obľúbeným Šamona. Ako náhle však Janet nájde telo svojho syna, Harry ho nechá na pokoji a mizne preč. Potom už len dvojca uloží chlapcovo telo do matkyného hrobu a spokojne sa vracajú späť do mesta, avšak my sa vraciame do domu, priatelia, pretože tam ešte počujeme toto. Fantázia, takže suka v čiernom nikam nezmizla, čo znamená, že posledných 20 minút bolo úplne zbytočných. Harry v podstate len vyobímal polorozložené mŕtve dieťa a preložilo z hrobu A do hrobu B. Ďalšia vec, vysvetlí mi niekto tú motiváciu Janet? Pretože celá tá kliatba mala od začiatku slúžiť ako pomsta jej sestre Alice. Lenže tá už je mesiac mŕtva. To má aký zmysel? Neviem, či ste sa niekedy snažili pomstiť zosnulému, ale nemá to na nich taký efekt. Možno ste inak zachytili tú reportáž, kde 13-ročný chlapec rozkopal 25 hrobov, počúvajte, celá dedina nasratá, starostka podala 4 trestné oznámenia. Viete, ale kto nepodal ani jedno trestné oznámenie? Nikto. Petičo, ale stále je to nič oproti tomu, čo nás teraz v závere čaká na vlakovej stanici, tak sa na to poďme pozrieť. Tam, ako som spomínal, práve prichádza malý Joseph s pestúnkou. Harry však hovorí, že rovno odchádzajú a zatiaľ, čo pestúnka kupuje lístky, Harry sa zakeca s Osemom a vidíme toto. Dobre, v prvom rade, posledný soundtrack, všetci vieme, aký bude. Tak a dost, už na to nemám nervy. Jede mašinka. Ďalšia vec, naozaj sa to takto skončí? Že ti decko ujde, lebo si sa zakecal? Ja keby zažijem všetky tie hrôzy, čo Harry, prvá vec, čo spravím, keď môj syn príde na stanicu je... Ticho. A posledná vec, toto samozrejme je tragédia, ale najviac ľúto mi je tej pestúnky, ktorá, musím povedať, práve dostala toho najhoršieho padáka. Ale musím povedať, že som sa normálne potešil, že wow, konečne horor, kde zlo vyhralo a hlavný hrdina nemal šancu, lenže potom sa s nami tvorcovia rozlúčili týmto veľkým fuck you. To nenávidím, no, třeba když to skončí happy endem. Sam? Daddy, who's that lady? That's your mummy. Presne takto má kurva končiť horor. Happy endom a vetou a žili šťastne aj po smrti. Tak priatelia, toto... Tohle to je třeba takový trošku to, no, fuck up, ty. Kdyby to prostě nechali tak, že prostě zemřeli, tak možná by to bylo i o něco lepší. A jako hej. Byl vůbec nějaký horor, kde prostě zlo vyhrálo. A mělo to takový ten smutný ending. Nestalo se, bol horor Woman in Black, ktorého... Tak jo, Roasted Pet Cemetery. Nový Roasted. Ach jo, hřbitov zvířátek. Tak jsem převelice zvědavý, no. Ještě se podíváme na jedno Roasted a budeme končit. A zítra nás bude čekat Subnautica. A sakra, je. Kde si zhejtujeme ďalší hororový film. Ešte predtým ale v rýchlosti dve veci. V prvom rade prišla mi takáto vecička z YouTube, za ktorú sa vám nikdy nezískam. Nepovedal by som, že sa niekedy nazbiera toľkoto ľudí, ktorých budú tieto moje chujovinky Sci-fi život? Ja neznám ten film. baviť, takže veľká vďaka. Ešte predtým, ako to prišlo, som musel colnému úradu napísať čestné vyhlásenie, že čo je obsahom balíka a poviem vám, vtedy sa cítiš ako pravý chlap, keď musíš napísať. Prišlo mi ocenenie za vtipné hororové recenzie na YouTube. A druhá vec, moji kamaráti mi dali vyrobiť takýto fantastický nápis, ktorý, keď som videl, tak aj mi slzička vybehla, takže kamoši, veľmi si to vážim a veľmi vám ďakujem a ste
ste super. Poďme ale na dnešný film, ktorým je opäť klasika podľa knihy od Stephena Kinga Pet Cemetery alebo Cintorín zvieratiek. Ghoste už mi nedávají nejaký trailer to lav, ježišmarja. Úprimne poviem, za mňa tento film zostarol veľmi, veľmi zle. Je extrémne zdĺhavý, viac vtipný ako strašidelný a čo sa týka kvality hercov, tak casting podľa mňa robili v tme. Najsmutnejšie ale je, že pokiaľ sa k nemu nečítali, tak na konci filmu si pravdepodobne poviete: To mi nevychádza. Nakoľko tvorcovia z nej bohužiaľ vynechali tie najpodstatnejšie časti. Poďme teda na to, ako vždy upozorňujem, že celý film vyspoilujem, takže pokiaľ ste ho nevideli, utekajte si ho pozrieť a my začíname. Nachádzame sa v období 80. rokov, priatelia, a hneď v úvode spoznávame rodinku Creedových, konkrétne Louisa, ktorý prišiel pracovať ako doktor na miestnu univerzitu, manželku Rachel, malú Ellie, ktorej rodičia ešte evidentne nezadefinovali pohlavie, ešte menšieho Gagea, no a rodinu uzatvára. To mi nevychádza. Tí sa práve sťahujú do nového domu, spoznávajú nové prostredie, no a podľa týchto výkonov je pre nich nové pravdepodobne aj herectvo. Finally here. Yeah. It's gorgeous. Strašný. Stop, sekunda. Toto sú naši herci? Áno. Nie je kompas, že kým sa nastavia svetla kamery, aby skutoční herci nemuseli čakať. S týmto sa ideme trápiť ďalších 110 minút filmu. Asi tak. Okay. Výborné, máme na prvú. Hneď tu ale máme prvú napínavú scénu, pretože počas vybalovania Ellie padá z hojdačky, Gage ostáva bez dozoru, vyberie sa na cestu, našťastie ale vidíme toto. Tu spoznávame ďalšiu hlavnú postavu, ktorou je sused Judd Crandall, jediný obstojný herec v celom filme. Keby som mal opísať jeho herecký výkon, tak poviem, že je rovnaký ako jeho spodná sánka. Bičnieva. A tento detail by som tiež rád vypichol. Stop! Dajte mi to celé ešte raz, prosím vás, niečo mi tam nesedí. OK, stop, stoj. Ja už to trošku vidím. Dozadu. Ešte trošku dozadu, dobre, stoj. OK. Do piče, prečo máš tuto iné oblečenie ako tu? A tu už tiež. Kedy si sa stihol prezliecť medzi týmto a týmto? Ľudia, my točíme 10 minút, čo sa deje? Ach jo. Ale prostě jak si nedokážou kontrolovat záběry, ty mě by zajímalo, to jako vůbec neřešili? Čo sa deje? Každopádne Juddu rodinke hovorí, aby dávali pozor, lebo na ceste už zomrelo veľa domácich miláčikov, ktorí potom skončili na miestnom cintoríne zvieratiek. Samozrejme sa ponúkne, že ich tam vezme a mňa nikdy neprestane baviť toto hororové rozmýšľanie. Chcete ísť hlboko do lesa k masovému hrobu zvierat s cudzím starým pánom? Tuhle jsem natáčeli co prosím. Proč jsem to zdal na nejhorší scéně? Ktorého nepoznáte ani 24 hodín a oni že... Na cintoríne potom vidíme desiatky hrobov mŕtvych. Ty ale počkej, jestli to se děje často. Ale že oni udělají takovou divnou chybu. Prostě oni si nedokážou zkontrolovat jako záběry. To se pak není ničemu divit, podle mě se oni pak na to kašlali, jakože když to uviděli. Práce je kontrolovat, a ne ty prďole nošit. A když u svého artu vidím nějakou chybu, tak ho prostě se snažím opravit. Ne to ignorovat, kurník šopa. Zvieratiek, sú tu psíkovia, sú tu mačky a je tu aj táto zlatá rybka, pri ktorej by som naozaj chcel vidieť, ako vyzerala tá nehoda za autom. Keď ma zaujíma, keď je majiteľ schopný takto pochovať zlatú rybku, čo by urobil so zlatým retrieverom? Ďatu ešte Ellie začne vysvetľovať koncept smrti a cintorínu, čo je samozrejme téma, ktorú chceš, aby tvojmu decku objasnil 80-ročný sused? Ellie, do you know what a graveyard really is? Well, I guess not. Zaujíma ma, s akou témou dedo príde najbližšie. Ellie, vieš, čo to rozmnožovanie vlastne je? Sas emote, prosím. Well, I guess not. OK, tak poď so mnou. Počkej, jaký sas emote tady máme? Kde pak máme nějaký sas emote? No, si stačí. Ja viem, Citron, toto nie je správne a ja súhlasím, v skutočnosti by to malo vyzerať takto. Ellie, vieš, čo to Jak má to oblečení, ty brňo. Jak má to oblečení.
Jak má to oblečení. Množovanie vlastne je. Tak, joke na pedofilných farárov máme. Presne tak. Samozrejme, z prednášky o smrti má Ellie večer traumu, bojí sa očrča a tak ho krátko na to berú na kastráciu, po ktorej by sa nemal túlať a vbehnúť na cestu. Čo v prvom rade nie je fér, lebo ak si niekto zaslúži prísť o vajce, aby sa netúlal, je to tento šuhaj. A v druhom rade, viete, čo by mohlo jednoducho vyriešiť celý tento problém s vybiehaním na cestu? Plot. Podstatnejšie tu ale je, že Luisa čaká prvý deň v novej práci, no a ako lepšie odštartovať pondelkové ráno v ambulancii, než týmto. Dobre priatelia, tento chudák študent sa volá Viktor Paskau, ktorého bohužiaľ zrazilo auto, čo samozrejme je tragédia, ale jeden zo spôsobov, ako sa vyhnúť písomke. Čiže vidíš, Pali, na budúce, keď sa budeš chcieť vyhnúť súdu, stačí sa hodiť pod auto, ne tu šaškovať s nejakou kyselinou. Bohužiaľ Viktorovi pomôcť nedokážeme, Luis teda končí s oživovaním, v tom sa ale Viktor prebudza a my vidíme túto krásnu scénu. Nice. How did you know my name? Dobre, no, ja nie som lekár, ale asi by som začal pacienta najprv oživovať a potom by som riešil záhadu svojho mena. Ďalšia vec, nie som si na 100% istý, ale s tým menom Viktorovi mohla celkom dobre pomôcť táto meno. Áno. Nič menej odpovede sa nedočkáme, nakoľko Viktor zomiera a ja len doplním, že tie hatlaniny o pôde, čo rozprával, si ešte spomenieme neskôr. Krev, Seraxi, krev. Máš krev. Máš tady krev čerstvou. O pôde, čo rozprával, si ešte spomenieme neskôr. V nasledujúcej scéne sa toho veľa nedeje, priatelia, ale kvôli príbehu to musím spomenúť, tak to len zhrniem. Luisovi sa v sne zjaví Viktorov duch, ktorému je cítiť, že chýba polka hlavy, nakoľko najprv povie túto chujovinu. I want to help you because you tried to help me. Hej, potrhať sa išiel pán doktor. No a následne Luisa odvedie na cintorín zvieratie, kde ho varuje, aby určite nešiel za bariéru s konárov, pretože je tam pokazená pôda a to uvidíte neskôr. Luisa potom to budí v posteli, avšak so zadrbanými nohami, čo znamená, že v noci teda určite niekde behal. Najvtipnejšie ale je, že to považuje za námesačnosť, nikomu o tom nepovie a s plachtou prosím pekne urobí toto. Čo ja by na jeho mieste, tak to poviem každému, koho stretnem, pretože tú plachtu skôr či neskôr niekto nájde. Rozhodne. A to bude potom extrémne ťažké vysvetliť. Fuj, kurva, Citron, ty si sa posiela tú zajebanú plachtu hodil do piadla? Nie, Zlatko, ja som námesačný behal po vonku a nepovedal ti o tom, prisahám. No a aby sme uzatvorili túto pasáž a ešte raz počiarkli Luisovú lekárskú odbornosť, je tu táto scéna. Dobre, ne? Počkej, co? Tohle to asi by neměl dělat jako v takové době, protože to by ho normálně zavřeli za tohle. Jako, by to ani to neskartoval ještě. Dobre, nie som si úplne istý, či sa toto robí so zdravotnými kartami zosnulých. Zase na druhú stranu ja ako lenivý človek úplne chápem. Ten kôš je oveľa bližšie ako kartotéka. Jediné šťastie, že Luis nezodpovedá za tela zosnulých, lebo keď takto skončili Viktorové záznamy, nechcem vedieť, ako by skončil Viktor. Tu trošku skáčeme v čase, nakoľko máme november, Rachel s deťmi odchádza na vďaky vzdanie ku rodičom, avšak bez Luisa, ktorého teda svokrovci vraj nemajú. Komu ten face? Proč to vypadá tak divne? Ach jo. Veľmi v láske. S odchodom rodiny ale prichádza veľký problém, priatelia, pretože pamätáte si kocúra Churcha, ktorému odrezali vajce, aby ho nerozdrbalo nejaké auto? Tak nejaké auto ho rozdrbalo. Louis s Janom to teda idú riešiť a tu sa opäť ukázal herecký talent našej hlavnej postavy. Dobre priatelia, ideme scénu, kde nájdeme rodinného miláčika mŕtvého a primrznutého na zemi. To je nepríjemné už len keď to takto poviem, ne? Čiže Louis, smutná emócia, ako veľmi nechám na teba, vyhraj sa s tým, takže keď sme pripravení, my bežíme a akcia! Yep, that church, all right. Stop! A môžem sa ťa spýtať, zomrelo ti niekedy domáce zvieratko? Yep. Takže si zažil tú skľučujúcu emóciu zármutku a bezmocnosti. Yep. A neskúsime ju tam dať? Yep. Tak nech sa páči, akcia. That church, all right. Dobre, no s Louisom to teda veľmi nepohne a Jatu má tiež úplne zbytočnú sentimenty poznámku. I'm sorry.
At least it don't look like he suffered. Hej, lebo kocúr, čo by trpel, by ležal na zemi a držal sa za koleno. Každopádne tu máme opäť na výber medzi logickým a hororovým riešením situácie. Louis plánuje Churcha pochovať na cintoríne zvieratiek a Ellie povedať, že ušiel. Jednoduché, milosrdné riešenie, OK? Ellie si poplače, kúpi sa nová mačka, vybavené, titulky. Judd na druhú stranu navrhne, čo keby? Sme išli za zakázanú bariéru s konárov, 3 hodiny sa jebali lesom na veľmi, veľmi pofiderný indiánsky cintorín, kocúra pochovali tam a keď sa ma opýtaš prečo, odpoviem ti... Čo ty na to, Louis? Svoje Ale dôvody. tento záber na ten indiánsky cintorín musím pochváliť, lebo ide z neho niečo také nepríjemné a zlovesné. To sa mi veľmi páči. Church je teda pochovaný, chalani sa vrátia domov, no a tu ešte Judd Louisovi povie: The soil of a man's heart, Louis, is stonier, like the soil up there in the old Micmac burying ground. Čo je teda rovnaká vec, ktorú povedal aj Viktor v nemocnici. To je Ježiši jasné, že s Kriste, cintorínom niečo nie je v poriadku a čo presne sa dozvieme hneď na druhý deň. Tu totiž Louis v garáži narazí na Churcha, ktorý zázračne vstal z mŕtvych, čo klobúk dolu, ako nehnevajte sa na mňa, ale Ježiš sa s rovnakým trikom trápil 3 dní. Možno by sa po tých rokoch mali na krížiku začať nosiť iného spasiteľa. Z mŕtvych stane ale má svoj háčik, pretože Church sa vrátil nejaký nasratý a agresívny, čo sa mu nedá veľmi zazlievať. Akože mňa tiež, keby niekto drží vo vzduchu a obzerá si ma, tak mu pridrbem. Táto scéna, ale kde sa Louis skúpe, bola celkom nepríjemná, to musím uznať. Fuj. Takto nejako by podľa mňa v realite končil každý jeden diel Toma Jerryho. Slovenské znenie pripravila televízia Markíza. Přitom by ho stačilo obyčejne spáliť, presne tak? Od Judda potom zistujeme, že o cintoríne vie od detstva a keď bol chlapec, veľmi, veľmi biely chlapec, mal tam aj svojho mŕtvého psíka, ktorý sa ale vrátil taký agresívny, že ešte v ten deň musel druhýkrát zabiť. Na záver sa ešte Louis celkom logicky opýta, pochoval tam niekto niekedy človeka, na čo Judd veľmi presvedčivo odpovedá: Christ on his throne, no. Whoever would. Čo všetkým je nám jasné, že klame, ale Louis mal evidentne v scenári napísané: nerieš to a iba minútu hlupo pozerať do zeme. V končnom dôsledku bol ale celý ten príbeh s agresívnym psom úplne zbytočný, pretože rodinka sa vráti domov, vo filme nám ubehne niekoľko mesiacov, viď počasie a oblečenie, a Church nezautočil na nikoho, hej? Ani na Louisa, ani na Rachel, ani na Ellie a ani na tohto chudáka, ktorému niekto očividne vyoperoval krk. Tu ale prichádza najnepríjemnejšia scéna z filmu, priatelia, pretože Gageovi počas spúšťania Sharkana z rúk vypadne motus a bohužiaľ nasleduje toto. Upsi. Dobre, hneď v prvom rade, byť na Louisovom mieste tak veľmi To mi nadávam. nevychádza. Keby mám takto ďaleko od domu nosiť celé toto prestieranie. True. Tiež celkom nechápem, ako je možné, že ten šofér už z diaľky trúbi a zrazu prekvapený dupe na brzdu, že kurva, tu je dieťa na ceste. Čo ale úprimne musím pochváliť, je tento Louisov srdcervúci výkrik. Pri tomto som mal zimomriavky, priznám sa, toto bolo veľmi silné. Jediné, čo ma z tohto momentu trošičku vytrhlo, bola táto fotka, kde vidíme maličkého Gagea s jeho porodnou sestrou. V každom prípade Gage teda bohužiaľ zomiera, nasleduje pohreb, no a ja verím, že tu už všetkým docvaklo, čo má Louis teraz v pláne. Ak tu ale mám nejakých pribrzdených ľudí, tak začína sa to na V a končí na ikopať Gage. Přibrzděný lidi? Really, citrone? A pochovať ho na indiánskom cintoríne. Ešte predtým nás ale zastaví Judd, ktorý doteraz síce promoval ten cintorín viac jak Mike Spirit CBD olejčeky, lenže zrazu hovorí: You asked me if anyone had ever buried a person up there in the Micmac grounds. I lied to you when I said no. Wow, no šokovaní sme. Na cintoríne teda človeka už pochovali, lenže dopadlo to rovnako ako s Juddovým psom a ten preto prosí Louisa, aby rovnakú chybu nerobil. Ukáž. Jako true, no. A pak to dopadlo tak, že jsme furt dávali gify, kde tam ty furt... Robil. A tu si možno hovoríte, tak na čo mu ten cintorín vôbec ukazoval, keď vedel, že je prekliatý a zlý. No, tu vo filme to vôbec nie je dobre vysvetlené, ale v knihe je jasne napísané, že ad 1 ten cintorín zakliala mytologická bytosť menom Wendigo, ktorá nejakým spôsobom skazila tú pôdu, o ktorej sme sa rozprávali. A ad 2, že to miesto má teraz moc ovládať ľudí a ťahať ich stále späť
aby tam pochovávali viac a viac vecí. Preto sa tam všetci stále vracajú, lebo ten cintorín ich ovláda, oni nie sú jebnutí. Jebnutí sú tvorcovia, ktorí túto najpodstatnejšiu informáciu ako si zabudli dať do filmu. Každopádne následujúca časť je taká zamotaná, tak si ju rozdelíme na 3 jednoduché timeliny: Louisovu, Rachelinu a Jaddovu a samostatne ich preskačeme. Začneme Louisom, ktorý je totiž opäť odchádzajú k rodičom, zatiaľ čo on plánuje vykopať syna, čo opäť musí byť celkom nepríjemná emócia, nie Louis? Yep. Dobre, tak predveď. Ale, Wendigo je kamarád, přesně tak. Fantázia. Presúvame sa teda na cintorín, kde sa nás v prvom rade Viktor opäť pokusí varovať, aby sme to nerobili, ale zbytočne. V druhom rade Louis sa tu pokusí zahrať plač, čo tiež zbytočne. No a ja som sa tu pokúšal prísť na to, prečo v tomto zábere máme kvety a v tomto už nie, ale je to môj fotr, v každom prípade Louisovi sa podarí vykopať a po chvíľke mojkania sa odchádzame na indiánsky cintorín. Nasleduje časť Rachel, ktorá je už u rodičov, a keďže Louis Viktora ignoruje, odkedy mu ho položili na operačný stôl, začne sa zjavovať aj jej a varuje ju, že Louis sa chystá urobiť niečo zlé. Žalobaba. Voláme teda Louisovi, ktorý samozrejme nedvíha, na čo mimochodom Rachelina mama povedala zle. Žalobaba. Hej, tohle, jestli se nepletu, to se objeví i v tom? Tady tohle, ty brďo. Voláme teda Louisovi, ktorý samozrejme nedvíha, na čo mimochodom Rachelina mama povie toto. Probably went out for a hamburger or a chicken dinner, dear. You know how men are when they're alone. Presne tak, devčatá, my keď vám nedvíhame telefón, neznamená to hneď, že sme neverní a podvádzame vás. Často iba hľadáme potravu. Na druhú stranu silno pochybujem, že by som týmto argumentom vedel Čo tam kurva je? Ty kde si, keď nedvíhaš telefón, určite behaš za nejakými kurvami. A tebe drbe zlatko, bol som si dať hamburger alebo kuraciu večeru. Dobre vieš, aký som, keď som doma sám. Kamož si teď vytisknul Wendigo lepku a vypadá to strašně dobře. Mohl bych to pak... Se pak můžu podívat na nějaký ty obrázky Wendiga. I když doufám, že není na mysli Wendigo z nějaký hry, protože jsem slyšel, že ono jako když vycházela Twins, tak hodně lidí si myslí, že to je Wendigo vyloženě. Ja. Rachel teda uteká domov a z nejakého dôvodu je prosím pekne Viktor celý čas pomáha, OK? Komunikuje s ňou, letí s ňou v lietadle, pomôže jej požičať auto, skrátka prvotriedne hororové scény. Nič menej Rachel z ničoho nič chytí defekt a domov pokračuje stopom a keby ste náhodou nevedeli, čo robiť, ak havarujete s požičaným autom, tak stačí ho nechať naštartované v priekope, tá požičovňa si ho tam nájde. No a nakoniec je tu najkračšia, ale za to najlepšia časť s Jaddom, ktorý presne vie, čo Louis práve robí, a keďže sa cíti previnilo, tak hovorí: A preto vstáva, odchádza na cintorín, kde presvedčí Louisa, aby Gagea nepochovával a tým zachráni celý film. Robím si typek zaspí. Tu sa však blížime do veľkého finále, z ktorého ale 20 minút tvoria takéto walking simulátory, takže vypichneme si len tie najpodstatnejšie časti. Poďme na to. Ako vidíme, Louis sa vracia domov a vyčerpaný zaspáva, čo je presne vec, čo spravíš, keď s nádejou očakávaš synovo z mŕtvych. To je jiná Wendigo lepka teda, takže přestříde tiskárnu, jo. To je hustý. Stane, hej. Padneš do postele a povieš si, však on ma zobudí, keď príde. Ja keby svoje dieťa pochovám na magickom cintoríne, tak na ňo v napätí čakám za najbližším kameňom. A v tomto prípade by to aj pomohlo, pretože tým pádom by som vedel zasiahnuť, keby decko ožilo, vrátilo sa domov, zobralo mi skalpel a odišlo k susedovi. Nož, ale Louis spinká, takže Gage ožíva, vracia sa domov, berie skalpel a odchádza k Jaddovi. Ten sa budí na zvuky z domu, nasleduje ich na poschodí a vyťahuje aj nôž, ktorý síce drží naopak, ale ako by mal takto vyťahnuť pištol. No a teraz prichádza táto scéna. Where did you go? Dobre, iba pár Dobře. vecí. Gage síce v 90 km rýchlosti zrazil 30-tonový nákladiak, ale má z toho iba jazvu na čele, to je pekné. Už len okuliare, prútik a máme chlapca, ktorý ožil. Ďalšia vec, ja nemôžem povedať, že Gage Jadda zabil, pretože keď ti niekto robí toto a toto a ty sa nebraníš,
malo by sa to brať ako samovražda. Za mňa... Přesně tak, měl bys to považovat. Musím ale uznať, že tá achilovka bola nepríjemná. Hej, to je inak celkom krutá ironia, nie? Keď je tvoja achilová peta. Juddová úloha vo filme teda končí, čo pre tohto herca musela byť najšťastnejšia chvíľa v jeho živote. A rovno sa môžeme rozlúčiť aj s Rachel, priatelia, pretože tá práve prichádza domov. Tiež začuje zvuky z Juddovho domu. Achilovou patu, to je hrozný. Tiež na poschodí nájde Gagea, ktorý... Jo, tady, vidíte. Ten obleček, a když se podíváme... Kde to je? Jo, tady, když se podíváme sem, tak vidíte, jak to tam úplně to je prostě úplně stejný. Domov. Tiež začuje zvuky z Juddovho domu, tiež to ide skontrolovať, tiež na poschodí nájde Gagea, ktorý netuší. No, je to úplně stejný. Prečo je v šatách a tým pádom neviem, aké zámeno mám používať. Každopádne budem korektný, takže oni vyťahujú skalpel a oni Rachel zabíjajú. No a posledný je na rade náš herecký crème de la crème Louis, ktorý sa ráno prebudza zo zlého sna, priatelia, a tentokrát byť režisér, tak túto scénu si vychutnám. Stop! Fantastické, dajme to prosím ešte raz aj s tým udretím hlavy, dobre? Aby sme mali z čoho vyberať. Skúsme to takto, nestopujeme nič a akcia! Výborné, ale videl som tam také malé zaváhanie. Dajme to ešte raz, OK? Bežíme, nestopujeme a akcia! Famózne, ale vieme to dať ešte lepšie, OK? Nestopujeme, ideme, akcia! Toto je tá najkrajšia pomsta. Ale přímo do oka. Poďme posledný krát ešte, prosím. Nič menej, Louis tu však zbadá stopy a chýbajúci skalpel. V telefóne sa ozve Gageov hlas, ktorý naznačí, čo urobil, a tak Louis berie injekcie s morfínom a ide k Juddovi. Opäť dobre zahratou emóciu musím... Co je morfin? Vlastně? Morfin jako, že ti to automaticky jako zabije? Ja už som starý, ty brďo, ja som boomer. Pozrite sa na ňo. Tam je hnev, zúrivosť, šialenstvo a pomstichtivosť. Takto sa tvárim, keď susede podržím dvere a puča nepoďakuje. Konečne sme ale v dome, kde najprv nachádzame Judda, potom obesenú Rachel, ktorú netuším, ako What the fuck? Vytrepal na povalu. Moc dobrá tekutina. Bohužiaľ, vidíme tento finálny fight. Dobre, no, tu mi ani tak nevadí, že to vyzerá smiešne. Je to starý film, OK? Niektoré staré veci proste v dnešnej dobe vyzerajú príšerne a mohli by si zobrať svoje názory a ísť do p***. Vadí mi skôr toto, čo nasleduje. Opiat. Otupuje? Ja tomu nerozumiem. Tak najprv Gage dominuje počas celého zápasu a potom to dá na cibulkovú a nechá sa Louisom takto vôjsť do omylu. A ďalšia vec, ako v nás tvorcovia chcú vyvolať emóciu smútku, keď tam dajú tento záber. Babrak. Je vám jasné, že to decko naozaj tak padlo? Toto nie je zahraté. To je super, ja som si tu dovolil urobiť taký malý remix. No už a to... Proč se mi zdalo, že jsem teď slyšel slovo na N? To je všetko, priatelia. Gage teda zomiera, Louis ešte podpaluje dom a uteka do Chicaga za Ellie, kde žijú šťastné až do smrti. Ale taková dávka zabije malé dítě. Easy. Nie, robím si piču. Louis ešte vezme telo Rachel, pochová ho na indiánskom cintoríne, tá sa v noci vráti, začnú sa boskávať a ona ho potom zabije, ale... Na to už fakt nemám silu, sorry. Jednu vec ale vypíknem, pretože tu sa ešte posledný krát zjaví Viktor a mne pri ňom napadlo, že ak zomrieme a náhodou existuje nejaký posmrtný život, tak máme v ňom to oblečenie, v ktorom sme zomreli? Ja dúfam, že nie, pretože pozrite sa na Viktora. Nehnevajte sa, ja keby mám na veky vekov chodiť v tomto, tak ma jebne. Ak to tak ale náhodou funguje, tak už teraz mi je veľmi ľúto tejto osoby. Tak, priatelia, toto bol Pet Cemetery, ktorý sa bohužiaľ nedá porovnať s knihou. Tam, keď si prečítaš krásny opis emócií truchliaceho otca, ktorý balansuje na hrane šialenstva a smútku, a potom to porovnáš s týmto, tak ti je samému do plaču. Nebudem ale klamať, ten film má takéto svoje oldschoolové čaro, plus je v ňom zopár veľmi dobrých takých retrospektívnych scén s Rachelinou sestrou Zeldou, ktoré som tam ale ani nedával, pretože bohužiaľ s príbehom nemajú absolútne nič spoločné. Jo. Vejce, tak si vidíš, co jsi napsal, anal... Fakt, ty brděl se, Raxej, ty si trošičku napsal něco, co zní trošku divně. Dobře. Jo. Analgetikum.
Analgetikum, ty brďo. Ach jo. No. Well. Jako bylo to prdel, no. Akorát ten vampír, abych pravdu řekl. Že to tak píše, I see. Ale to je termín pro léky, jasný. Čiže doufám, že to pokračování toho vampira bude pak lepší, že ta akce tam bude nějak trošku větší. Mně se zdá, že se tam furt jen kecal s postavama a takovýhle, ale hej, to je teprve začátek hry, takže se ještě nemám čemu divit. Čiže zítra nás čeká Subnautica, takže očekávám, že tady bude hodně vtipných momentů, protože já tu hru fakt nikdy nehrál. A očekávám, že tam bude strašně hodně atmosféry, jak budu přežívat. Rozhodně. Protože ty brďo, já jsem nikdy nekoukal na nějaký let's play z té hry, takže já fakt vůbec nevím, co očekávat. Jako u Vampyra, ty brďo. Očekávám, že tam bude hodně srandy z toho, jak tady mě budete trolit. Na ta lepka si vzala jeden materiál a několik dní tisknutí. Subnautica. Hahaha, velmi vtipné. Že mě bude hodně čekat dost funny momentů, kdy si tady podělám strachy, jako z nějaký blbosti, jo, takže uvažte si mi smát, protože já tu hru hrát úplně komplet poprvé. Takže jo. Přemýšlím, že bych v pátek povinne dýško, pane. Ne, já nechci dýško. Ani nepotřebuju dýško. Dýško za stream? Ne. Nebudu tady žádný dýško, pane bože. Povinné dýško. Subnautica je moc dobrá hra. Já jsem slyšel, jako, že to je dobrá hra, ale prostě já jsem se nikdy nedíval na žádný let's play prostě z toho. Takže jsem jako fakt převelice zvědavý, jaký to bude, bo ono tam je i napsané, že to je horor, takže já se trošku bojím, jako. Jsem převelice tímhletím jako zvědav, protože ono, když to i píše, že to je hodně atmosférický, tak to bude to. Subnautica je moc dobrá. Pepper Laughed, už se připravuješ na to, jak se tady budu podělávat strachy. Ale jinak se první je u Araši s bytama. Takže fakt, ty jsi mu jako poprvé dával byty, jo? Tak to jo. Jako hej, ono už většinou to, no. A co to je? Tak. No 20 jsem dal. I see. Ježiši, ten bot, já pak toho bota nastavím na půl hodiny, pak, aby neotravoval. Ale hold, když se objeví někdo prostě v nových chatu, tak prostě to musí nějak oznámit, aby si chat užil člověk přece. No. Tak zítra bude ta pěkná sranda ze Subnautiky, takže určitě se těšte. Poněvadž já fakt jako o té hře vůbec nic nevím. Nevím, co prostě od toho mám čekat, takže... Jo. Je to celkem zajímavá podívaná. Takže doufám, že si to brzy užijeme. A já teďkom už půjdu koukat dál na anime. A Majos, mám to dát do chatu nebo od memes? Jakože, co myslí? Tak na vyvolání jde ještě 7 TV. Mohl bych tam dát, no, to je pravda. A cože chceš, abych jako to? Jakože ten meme, co si mi posílal, to neposílej, že ma to nikdo nepochopí, to pochopí mě taky a s tebou, tyjo, Silent Ghoste. No nic. Přeju vám teda hezký zbytek večera. A Discord. Discord tady je? Jestli se nepletu, počkej. Discord. On by tu měl být. Discord. Tady. Tady je Discord. No, přesně tak. Funguje to. Takže ty se chceš připojit na Discord server, jo? Zde máš tady link. To tady je? Počkej, já se ještě schválně podívám, co tady mám za javky. Je Streamlab.
Už se mi nebude sekat. Fuck! Hovno. Přesně tak. To jsi myslel, že se na to vykašlu? Tak. Počkat, tak se podívám ještě, co teď máme. Commands. Discord, PPGalus, Lurk. Počkej, mohl bych tady tím pádem dát ten command. Followage, ne. To tady není, no. Hack, čo tady je hack? Ty bys mě jako objímal? Hack command by nemusel být tak špatný. Better Twitch TV to tady nemám. Lurk, no to tady nemusíme dávat. Počkej, ale můžu teď nastavit ty timers, počkej, tak já to nastavím. Na 30 minut. Tak. Na 30 minut. Teď se objeví ještě jednou, že ten... Ne? OK. Tak jo, snad to nebude dělat bordel. Ale to už bude teda pro dnešek stačit. Já už vážně si chci koukat na anime, takže jop. Když zítra teda tu Subnautiku a v pátek ještě uvidím. Uvidíme, jak to bude. Možná bychom mohli dát v pátek tu Singularitu, co mám teď v Dead by Daylight, takže jop. Uvidíme ještě, jestli se mu dostanu. Tak jo. Přeji vám tedy hezký zbytek večera. A uvidíme se tedy... No, zítra. Tak jo. Přeji hezký zbytek večera. Bye bye. Bye bye. Tak to tě v tom nebudu rušit. Co mě nebudeš rušit? Bye bye. Bye bye.